Ale už načítáme. Čítáme. Já se teda podíval. To jsem zamyslel, abych zase se rozkoukal, tak to 14 dnech, kde jsem skončil, ale neskončil. Neslavně. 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 Dámy paní, já vás vítám u Nežada na Ježábe. Takže už jsem načítala Snowrunner. Kateřina. Borová zátoka. Kružitko ještě robil Filipovi večer, jak by někdo mal chutě, tak... Jsem měl Filipovi večer, řekl, povídej. Kukně na Discord. Jsem rozkrojal bagety na kulička. Já už to nechci, dál. Nakrajal. Jsem si tý, děkuji, jsem si tý. Nakrajal šumku, sýr nastruhal, vajíčko dokorenil, že urobil takú emúziu a vlastně v stredy z tých bagiet som vylúpal, hodil to na pánev, to emúziu som to vyplnil, obrátil, čiže také očka. Na to ještě uhorku, paralelku. Ale díky, sorry, já jsem přeskočil ten alert mi tady zase rve. Už je to, už tě slyším. Uhorka, kolečko, bagety, no pokračuj. No, jak to je dál, když už to dopověděl, takhle hezky se rozvášnil, tak to by byl hřích tě. Mám plnou hubu. No, pečně, já počkám na to, já si tady vyřídím ty alerty, pokračuj, byl jsi první, dopověď nám to, já mě to zajímalo. Uhorka, no, bageta, co dál. No, zkrátka tu bagetu na ty količka, ten středil si bagety, to jsem vytěhal. To jsem ještě slyšel. No, a tam jsem nalial to vlastně zamíšané to vajíčko so šunkou, so sírom okoreněné. Takže taková, jakoby, jak to říct? Omeletka. Smaženka, jak tomu říkáme. Akorát, že z bagetu. No, tak to se dá, už jsem to dlouho neměl, pravda. To je taková ta, co dům dal, no, takzvaně, no. Co dům dal, má. Tak, tady teď vyřešíme ten alert. Takže děkuji, ale já jsem to měl přehozený, já jsem tam pak dal na konci. Já měl, to je daň, jo, to je to, že jsme se bavili. Já jsem měl totiž scénu připravenou na nahrávání, což je tamhle, kde alert mám se zvukem, ale bez obrazu. A zapomněl jsem, že jedu stream 2. To už je moje druhá várka. Troška mi to chytilo. Takže sorry za ten, ale já jsem si říkal, že ho tam nevidím, protože jsem neměl přeplou scénu. No. Takže se omlouvám, že jsem to tam nedal zavčasu. Ale ke konci to tam ještě bylo vidět, každopádně podstatně, že to tam přispělo a přistálo. A já ještě jednou teda musím poděkovat. Krásná práce, ještě si to tady teda všechno aktualizuju. A já to musím vymazat tu scénu, já si s tím furt hraju. Pak to takhle opadá. Takže každopádně Janičce ještě teda jednou děkujeme za poctu. A přispění na Vegas. Děkuji moc. Ješ do toho? Luboskis. Jo, koupím, tak já jsem zkusil tu 30 denní zkušební. Jsem si nainstaloval minule po streamu. Je tam spousta problémů, ale full stejný. Ty největší vtip bylo, že... No, ta jedna, to už nechci řešit, jak jsem se toho napovídal, tady to ty streamy, už mě to nudí. Ten zvuk posun, že se kábu posuva? No, neupraská, když už se neposune, tak se praská, to už to nechci, už se z toho nějak tak dostávám po 14 dnech, už je to blízká na lepší časy. Já jsem si potom vzpomněl, že fakt, jako já jsem mal problém, když jsem nahrával cez NVIDIA. Pokud máš krátké video, tak je to v pohodě. Ako nahrál je to větší video, on to nedokáže. Ale já neměl, já přes ní jedu 2,5 roku. Já jsem v životě neměl takový problém, co mám posledních 14 dní, 3 týdny, 4 týdny, nevím, měsíc prostě. Začalo před měsícem, nevím, čím to začalo prostě, já jsem tady nic neměnil, kodek. Nic jsem neinstaloval. No jedině, kodek. No, ale tak jakoby ten Vegas prostě není už podporovaný, tudíž se na něm nepracuje, už je zrušený, prostě ta verze už je tak, takže na tom Vegasu se nic nezměnilo. Musel se měnit buď kodek u TeamVidia. No, u NVIDIA. Nebo u něčeho prostě, ale jakoby je to taky takový divný, ale až nepravděpodobný. A to je jedno, já už to vyřešil nějak, už Vegas 21 koupím a... Budu to asi nahrávat přes OBS, už jsem si to najel, naučil a zvyk. A asi si to tak nechám zatím, no. A pak uvidíme, co dá. Já nechci měnit Vegas, pro mě Vegas podstatný, na tom chci zůstat, na tom chci umřít, na tom chci dožít. To měnit už nechci prostě zkrátka. Tak vyměním ten nahrávací bullshit. A pak to zkusím třeba za půl roku znova, jestli třeba náhodou se to samo, jako se to samo rozrušilo, tak to zkusím za půl roku, jestli se to samo zase nespravilo třeba. Vtipná je podpora u Vegasu, ne, jakoby já jim psal, ne, že teda tohle, já jim píšu často, minule mi odpověděl, a teď tam asi se dělala druhá směna, nějaká asi laxnější trošku, nebo co, tak jsem psal zase na ten mail. Vítman, červený nazdar.
A on prej, no, na Vegas 14 a 18 už se nestahuje podpora, takže vám bohužel nemůžu odpovědět. Říkám, ty, tak já mám 30 denní verzi 21, teď mi odpovíš, on, ano, musíte zejít do souboru. Říkám to, a dost, ale přitom mi mají na Steamu furt za 105, ne? Ale prostě bez podpory. To je židovský. Nemal ještě ten taký africký, ne africký, indický dialekt? Jak vám můžu pomoci, pane? My to prostě napsali. Vega 14, 18 už bohužel nemá podporu, takže nemůžeme radit. Ale mně se to dějí na 20 jednice. A, tak musíte zajít do souboru, blablabla. Prostě, ach jo. No nic, no. To jsme vyřešili. Hrobar. Popili jsme, popili. Čaute, banda. Tak, zdravím ještě jednou všechny, konec kecání. Už jsem tady o této epizodě u Vegasu namluvil dost. Ale říkám, teď už snad to nejhorší mám za sebou. Něco ještě před sebou, ale... A i tady z toho už jsem z nejhoršího snad venku. Zbrzdilo mě to sice, zpomalilo mě to, naštvalo mě to, ale... Já se už dva dny snažím nainstalovat Windows. Už no, to, teď si tam něco přepnul mikrofon, ne? Nebo co? Ne. Teď zniček, no teď si zněl jak... Freddie Mercury. V nejlepších letech. Hondíku, tebe taky zdravím, čauky. Jsem tam nepřehlíd. Zdarecek blázen, všechny ještě raz a znova. Červajze jsme říkali, že... Tak. Dobrá. Takže nějaký harmonogram prací, nebo si mám vymyslet sám, co budu dělat? No já jdem dokončit ty klady pro všetkých. Ani pro všetkých. A já jsem asi měl dokončeno, takže já si můžu zvolit. Bo jsme to dělali nějak spolu a už vůbec. Tam je už. Vojtěch Velinský, tebe zdravím taky, pěkný večer, pane. Pěkný večer, živě. Počkej, Glenn, to na... Jej, to si pohnajil. O, kvůli, měl se dnes seznam toho nákladu, mám to chutí to vypnout. 20, 10, 30, čeho? Tak, jo. Bych chtěl přepnout tu továrnu, jakoby na to, na režim distribuce. Bylo by to lepší, jako ve farmingu, že by se ti to rovnou distribuoval ty továrny. By si pak maximálně odvezl jenom ty finální produkty třeba. Ne, to je asi, co dělá JD? Dělá něco? Nevím, ještě je asi mutli. John Wolf. Ještě asi mutli. Ahojte všetci, no to neznamená, že něco nedělá. Třeba mutlí a pracuje. John Wolf a Becky Wolfik a krásná Aisha. No, abychom nedělali to samý, že no, tak dále, tak... Já teda přemýšlím, že bych si vzal teda ten tu solární energii. Tady z přístavu bych vzal solární panely, které je tam teda nekonečno. Když tam není za tím číslem závorka, to znamená, že je tam poslední nebo nekonečno? Nekonečno. Jo, ok. Dobrý, takže, no, tak já si beru teda, tak si beru si solární energii teda. Nevím teda, odkud začnu, ale... Nějak to zkusím tady já dohromady. Každopádně. Tak, počkej. Suš, usadím se, uvelebím se. Dám si pivíčko. Těšil jsem se na ně od samého dne, kdy vysvětlo slunko od odpoledne. Luboskis. Johnny. Že první doušek. Dneska bylo krásný, nádherný, takový letní den. Potom se to nějak začal dvíhat. Typický letní den. A potom přišel jsem si urakán. Z toho vzpomněl, no já jsem si vzpomněl, tak bude zase v létě a už mi z toho dobře nebylo. už mi to zase naběhlo, tyjo. Horko v doma a všude, ježiši krist. Musí namontit no. Klimošku. Klimošku. Ahoj, uboš a hrobáč. Kámošku, tak možná bych si namontoval. Samošku. No, tu taky. Klimošku montovat nebudu. Nejsem zručný, nejsem manuální typ. Jsem výtvarný umělec a jakoby filozof. Nemám, nejsem zručný. Tak plotíky věstavec. Tak jako asi bych se to naučil taky, ale bojím se toho, bojím se práce a manuální činnosti se bojím. Mám k tomu patřičný respekt. Vraví šefe, zlomila se mi lopata, tak se opril bager. No,
Polární panely se teda sami neodvezou, takže dole k severní lese. Takže počkej, to abych vzal teda pomalu co nejvíc solárních panelů. Kovový trámy jsou tu taky někde, ale myslím, ne? Já myslím. To nevadí, já si jim z přístavu solární panely. Do přístavu se dostanu podle mě docela jednoduše. Ale kamže to mám odvíjíst, to nevím ještě. Počkej, kam to chtějí odvíjíst? Na kopec! Tady, k jihovýchodní, počkej, tady jihozápadní. Tak to je lehký. Easy. Do garáže, já jsem v garáži. Takže si beru skladiště aut. Vemu si Akteonka z expedice. Poeta. Voron, co to je ten voronek? Když jsem to vůbec vzal, to je za auto, člověče. Spotřeba paliva, B minus. Hej, kokso, co se žere zažívat, to nechci. Tajga, to má jaký B minus. Indián, toho jsem měl kopici. Pojď, Indiáne, tebe si přizpůsobím, okrajně všechno to dělá takhle. Nastaví rámu. Dáme si tam nějaký ten podvalníček, ale tady vlastně zase nejsou, to je vlastně zase ta mapa, kde nejsou ty přívěsy. Ale já jsem ho teď tuhle poslední někde nechal, myslím, že u té pumpy, protože jsem právě si myslel, že někdo pojede nějaký, jako já. Kopec. No jo, ale po mapě rozhádaných. Já nemám jeřáb? Ne, to ne, to je blbost, ne. Bandita musí mít jeřáb přece. Počkej. To se zpátky do garáže, bože, kde to je? Vypnu motor, vrátíte. Přizpůsobení. Co tam zase, co? Do čeho mě to zatahujete? Do vašich her. Jsem nenechal dotáhnout. Já si tady přizpůsobím trak. Baterie vyblítá. Tak ji nablí. Už do něj blíju. Vrahounek nejnej. 3%. No to děje, jako je to, to frčí na těch tiktokách, ne? Tak to nabíjí ráným přes jabku, dobře se mi to nabíjí. Ještě jsem se to napíchal na kabel. Ještě tiktaky do něho budem psypat, ne? Kábel. Čiu z vrahounku. Žádné, nazdar. Je to vrahoun? Čau, vrahoun. Já jsem to nepomalu, mám to na Dčko. Přeinstalovat už to nebudu. Už jsem to hrál takhle od Michiganu, tak už to vydržím. No, na Epiku se to trošku horší presuje jako na Steamu. No tak já to vydržím. Čak potom bude fáza 13. Já se s fází 13, tak maximálně. Čo? Ve vší počestnosti, ty brdio. Nevím, jestli mám jít do další fáze stále furt. Pořád mě nikdo nepřemluvil. Víte, co mám přemluvat, to je jasná věc. Co? Argument. No jo, jako je, ale ty brdo, to ztráta času, ne? Moc času to utopí, co? Čo, jeden stream, dva streamy měsíčně. Při tom vytížení, co tady máme, ty jo, to je dost. JD, žiješ? Já žiju. JD alive. No. A nechám si ještě, nechám to s otazníčkem. Kdy máš nějaký svátek? Já kdy mám svátek? 24. dubna. Svatého Jiří, hadí a štíři a neřádi vylezají. Počkej, duben to je april. To je za měsíc teď, no. Ten další, no. Tak správně.
Takzvaný apríl. Ale jakoby na tom si nějak nezakládám, já preferuji dárky jakoby 24 hodin denně. Nemám jako tendence to vyloženě přesouvat na 24. Že ty jsi těžírka, ne? Ačko. Na, Janička v květnu, to je ten další měsíc, kdyby se ptal. A. A dárky taky může přijímat non-stop. Není závislá na jednom documu taky prý. I když má takový ty svídny, taky už to tady na mě zkoušela nějaký mdeži a podobný, ale to vůbec nevyznám v těchto věcech. Ten žen, ten Matěk. No právě, to je to, tak tam si zatím stála, ale to už je minulost, to necháme na příští rok zase. Najlepšie, že na deň žien, na deň Matiek, ženy očakávajú, že niečo dostanú. Ale keď je deň chlapov, tak nedostaneme nič. Ne, ale sa ani ti neřekne, dobrý deň. Hrúza to za, yes. A sme sa to dostali, ako lidstvo sme selhali teda. U muži sme selhali. No sme úplne, kam sme sa dopracovali. Takto. Tak, Zlatou Arábii na vás, tam nemôžu ešte řídiť, tam je to ešte v pořádku. Proto tam asi není tolik den. No, tohle by na ně platilo. Já bych jim dal všem burky, nahlad na palice. Odebral bych jim řidičské oprávnění. Co ještě bych je tam dělal? A lil bych na ně kyselinu. Co tam ještě dělají, no? Žijou. Jitko, co teda jedete? Já jdem, dokončím ty klady pro všechny. Reklády pro všechny. Nežad robí solárné panely. Och, já jsem z banditu zničil za tu cestu. To je úplně dorobený. No, ty jedeš ty solární energie, jo? Tady. Jo, ne? Kikšak. Hoxo, zničil jsem banditusku. Neubrali to? Já nevím, jste skončili se Sunkenlandem? Ne, zatra je Sunkenland. Tak Sunkenland, vyřešeno. Co to tam ještě? Máme toho. Ještě máme vrtulník, ale máme plánem, tuším. Tam lítá vrtulník? No, helikopotvora. Kde tam jsou benzínky pod vodou? Musíš... No ne. Vydestilovat. Je to destilérem, je to destilérem. Ano. A pak zase destilujeme a když je to vydestilovaný, tak ještě destilujeme pro jistotu. A co je vysílat zítra za šunkerla? A chlapi mají harémy, mistře. Jaj. Dobře hovoříš, Martíne. Já sice žádný nemám teda, ale rozumím. Rozumím, kam s tím mířil. Bohužel. No toto jsem v těch zemích, těch mnohoženských, troška mi nejde do hlavy ty počty. Keď se bude, že chlap může mít víc ženských, tak tam průměrný chlap, ten čím bohatší, tím má víc žen, že ten sultán, keď má 100 ženských a tak dělej. To potom tam majú akože viac žien než chlapov? A co? No tak, že? I taková je tu oblast, přece to jsem taky říkal, tady přece jdu návod ve zprávách, tam sice melou jakoby různý kraviny, ale... někde ta oblast Setínsko, nebo kde to bylo? Někde, ale už mi jsem to říkal hned tady na streamu, ale nevím, která je to oblast, nějaká oblast tady v republice? Nebo kraj, nebo takhle chcete tady? Okresné kraj, myslím.
A teď fakt nevím, myslím, že to na Moravě. Bych kecal, teď vůbec si ne... Ale tam je? Tam říkali, že statisticky tam připadá nějak... Já nevím, teď si to vymýšlím, se fakt nepamatuju, ale 4 ženský na jednou chlapa v tom kraji. Zlínský, nebo tak něco. Co to ještě pak říkal, že pojedeme do Zlína všichni? To je normální. Vyrovnat stavit, tyjo. To je Zlínský kraj, tuším, no. Vrahounek nejnej. Já se fakt nejsem jistý, ale jsem to tu říkal, moc velkou parádu. Když jsem to zjistil ten den, tak jsem to tu na streamu inzeroval. Jako dobré místo k žití. Taky to jsem nechtěl se trávit. Já jsem neměl tu klávesnici podsvícená. Ježiš, já jsem nebyl na benzínke. Počkej, čerpací stanice, počkej, to vyřešíme. Tak, já si jen takhle doplním. Couvnu. Zde... Co? Připoj přijest, ale... Aha, daleko. A pak se jdu podívat. Jo. Připoj přijest. JZD Slušovice sbírá prázdné makovice. Ne, já si tu vlečku vždycky od a dost. Dost, tak. Haním ženy, čo, jak se to dělá, bych si v životě nedovolil takovou věc, co. Já nevím ani, jak se to dělá, co to je. Slušovice. Není to to, co si myslím, doufám. Což to není můj styl. A preferuji romantiku. Tady to je, to není úplně můj styl. Takže každou neděli chodíte skačku do reštiky, čo? Romantická večera při svěčkách. No, tak nějak. Já mi oba v oběd a já... Ona kouká na survival a já natáčím video. Srna. Je romantické, víš. Tam večer si dáte společnou vaňu s onými s růžovými lupinkami. Tam se nevejdem, bývávalo. Jo, když jsme spolu začínali, tak to šlo. Teď už, teda si přibral, čo? Teď už jo, teď. Víš, takovýhle divočiny, no. Užel. Nemal jsem odbočit? Já až tam dělali. Víš, proč se mi to seká? Chraň Bůh. To povídal o burkách, o kyselině a no to já jsem povídal, že se to děje jakoby ve světě, jsem jim tam zprostředkoval informací pouze. Tlmočil. Tak, to se smí snad ještě, ne? To se má děje tady ve světě, tyjo. Tak jsem vás chtěl jakoby informovat a bych šokovat eventuálně. Počkej, tam něče. Nic není bandaska. Výbarský festival. Já ne, ani. Sto litrov. Čo myslíš, vydá mi to 100 litrov? A on to chcípne na pol cesty. Já nevím, ale říkám, jedeš. Cez pol mapy. To asi nevydá. John Wall. No dobré, bol som tu, tak idem spať. Tak taky to je, to prás. Dobrou noc, John. Napravu. Na pravou míru pouze. Myslím, oni nemysleli tady něco špatného, lidé. No jako věru Lihovou? To bych nerad. Lihová víra. Existuje jenom jeden bůh lihu. V tom případě by musel být Jirka něco jak Jidáš. Tak, solární panely poprosím. Potřebuji dvoje. A tam ještě pak budu potřebovat další. Takže vemu rovnou všechny a to vyřeším. Solární panely. Jo. Solární panely, nakládací ploši na přívěs. Bum, bum. Jo, mám. Solární panely jak z Foresta, čověč. Proč jsem takhle nakřivo? Já ti tam zavozím nakřivo naložil. Křivák.
Tam přibyl čas v expedici dneska, byla ta, včera byla druhá aktualizace, už tam máš čas konečně. No hura. Ještě kdyby přidali kompas. Kompas máš jedině na lietadle a na dalekohledě. Tak to dává smysl, pokud ho nenosíš v ruce nebo mobilu. Veď ale aj mapu nevíš, že jak máš otočený. Ani na mapě nemáš kompas. A vždycky býval kompas. Si tam udělí vždycky na monitoru tečku, když si to odevřít, abys viděl, kterým směrem si otočil poprvý. A oni přidají všechno, oni to vychytají, jo. Bude kompas i. Když vydržíš, bude i kompas. Ne, já nemusím. Ale nemusím, já už vidím. Tak počkej, já tam dám taky nějaké časové okénko. Tady třeba čas není, tady je posunout čas, je vlastně nahoře, už to pletu, tam je to přímo u toho téčka napsaný. OK. Jo, jinak chceš poděkovat za zážitek. Počkej, to mám. Streamu s Janem a Jakubem Rybou. Někdo byl Jan a Jakub Ryba, neznám. Zóna. Tady ty bro, kdyby si chodil častěji, tak tady se dá vždycky z těch 3 hodin vytáhnout nějaká perlička. No někdy tam je mí, někdy víc, někdy je to celý stream, ale... Brdo, já si tady asi nespomínám, kdyby tady na streamu nikdo nepromluvil nějakou perlu. Jako většinou já sice, no ale... To je? Potom sorry, berem nějakou nevyžitelnou objednávku. Sorry, jako. Do reakčnej zóny dlhé klady. Prístup ke skladišti. Jsi špatně? Jsi něco vybral? Ne, já jsem byl v tom, že jsem tu naště dokončil ty klady pre všechny. Tak jsem viděl, že to je hneď prvá misia, boom, bass, odklikol. Viděl jsem jen klady, nevydíval jsem se ani na nadpis. No ty bude, no to tam nedojdeme, jaký jsem se poskladal. Co je to na za autičko? No, Mulder, čus, zdravím tě. Jaj, tu nás chystal toho Meka. Jaj, Meka, len ten má... Nežade, prosím tě. Aj, není doma. V reakčnej zóně, v garáži, vytěhneš nějaký ťahač? Tahač? Mám samý tahač, co chceš? Akteona? No, aby to utěhlo cisternu. Mám tam tajgu. Může být. Jej, tak já se musím zase přesunout. Když to zněl se zblbnul, já jsem chtěl nechat ten přívěz na to, no. Už se vím prd. No, počkej. Kde tam mám kam zběhnout? Tatra. Rekreační zóna? Jo. Rekreační ještě mrknem, že či to náhodou není něco. Do toho si dělal, tíž něco. Tak co, už jsem tu. Ty ještě sprčný ploší. Tak se vyjádři. Kenward, ten má čo. Skladiště aut. Tady máš tajgu přímo v cisternu, takže ti vyhazuju a odchod. Ne, je potřeba oný nízký závěs. Ježiši, že vrém, že ťahač. No to si vravil, ale pak si k tomu dodal cisternu. Že aby to odtěhlo cisternu. No, tak máš ji na sobě, tak jsem si myslel, že spláchnu, že ti vyřeším jeden problém jenom tím, že to vytáhnu v garáže. Gary. Problémový. Nízký závěs? Mhm. Nízký závěs. Here? Chci tam jiřáv nebo něco takovýho? Ne, netreba. Tak, vyřešeno. A čo si to vytiahol? Tajgu. Tajga, dobre. Tajga, počkaj, si musím ešte tady vrátiť niekam do svojí mapu. Zátoka. Borová, Březová, děkuji. Tak. To čo je?
to netočí. Karle, natoč to. Super točí. To je zastroj zase, co mi to dalí? Víš to? Jak to jede, jakože to nejede? Počkej, tak nechám ten přívěs, tam nepojede nějaký vracha. My se střelíme to tady. Když tak jsem to mohl, a pak pojedu možná tam tou stranou, no těžko říct. Těžko říct. Teda odvezu do solární panely, to mám tady. Počkej, já jsem to mohl vlastně udělat. Ne, já jsem měl vlastně, jo, já už vím. Já je tam vyhodím z toho přívěsu totiž. A ty dva si nechám. Přívěs pak ještě potáhnu na ty kovový trámy. A tam půjdu dávat tvoje kovový trámy. Kovový krámy. Chyba. Chyba v Matrixu. Luboskis. Užitým žežič zdiť na svojich a UTH a i na neřado. Ano. My si môžeme auta vymieňať. Akurát niekedy býva problém, čo som, ale to už tuším zrušili, že keď som mal ja kúpené DLCčko a vytiel som to auto, tak neřada na ňom nemohol. Ale tuším už teraz sa dá. Však, vlastne minule si behal však nad mojom DLC. DLCčku som behal. Jak laňka. Co to tady za cestu? Spolu nějakého zigzika prevráteného. No. Tak jsem ho postavil. Na kola. Zítra Funkenlanda v pátek Fanska, no co ten v sobotu jen šraud, Jenčka mi teď psala přes stream, že tam byl nějaký update, já jsem teda na ní včera koukal, jako na jeden stream by to asi zase vydalo, tak můžem třeba až tak v sobotu ještě teda jeden odehrát, jestli se to na tom serveru aktivizuje. No to mi tady dal, vrem, já teraz dva dny se mordujem s počítadlom, dokonce včera, jako jsem stále vytěhoval, nadával harddisk, tak jsem zavadil ventilátor, který mám jen tak položený na grafiku, tak mi spadol nižšie, chytil to vzduch, tak mi začala grafika rapčať, čerpadlo na prázdno, chytil. Tak ja som sa tu úplne už, som sa nabehol na bazo, že pozriem nejakú druhú grafiku. Alebo nejakú odpálenosť týmto, ten vodník to je taký, nezmajak no. No, tak keď máš silnú grafiku, tak musíš mít vodní chlazení. Nemusíš. Hm. On... Aby si to nelajs. No tak vzduch ti to uchladí. No tak musíš mít buď hodně větráku, musíš mít ten airflow, musíš mít jako vychytaný, tak samozřejmě jsou bedny, který to mají, ale jakoby pak se ti to zasere prachem, nebo se ti tam... To vodní je, bych řekl, jakoby bezpečnější, co se chlazení týče. No, ale závadovější zase, pravda. No lebo čo jsou ty... Ako priamo sety, lebo to byla grafika, hadice a chladič. Čiže keď máš robené na mieru, tak máš tam expanzu na dob, když toto to máš uzavretý okruh a keď... Taká pána sa ti tam časom stráca, no. Čiže potom tam máš nejakú tú bublinku a stačí, že sa to troška naklonila už. Ešte ja mám tú workstationovú bedňu, tam není kam hodí ten chladič. Tak ho mám vedľa bedne na krabici, zatiaľ. Čo to bolo? Čo to bolo za ránu? Ja som odozdal oné, náves. Udal takovou ránu? Teraz neviem, čo to tam majú so zvukmi, že niečo odozdáš a... Šajba ako stýl.
No to jo, si myslím, že už tady něco hledáme s Klárkou, i bez Klárky, z Deric. Čo, s Klárkou? S Klárkou, Adam, a s Klárkou. Klárku má na kárce. Kérkou? Klárku má na kárce a už je tady. Přijeli oba. Tak, teď bych potřeboval kovový trám někde získat. No, to bude horší. Skladě se. Ty jsi vyráběl taky tady, tuším. Počkej, v které lokalitě? Byl tady nahoře, v té první bodové zátočce. A tady jsou v pohodě hned dole, tam jsem byl ten generátor. Minule, tak doufám, že tam ještě nějaká nafta v něm bude. Vemu si rovnou dvoje a vyrazím. Co to děláš furt, ty krádle? O dost. Tady, tak. Dobré, čiže teraz... To jsme na ten bod drastický, jo. To znělo jako víc, jak kružitko je bouchla ta grafika, no se taky páří, kde jsem. Dal jsem počítač na chvíli naležat to, že vlastně by byly vývody z té grafiky dohora, tak se to odzdušnilo, bublinky prší do chladiče a už je to OK. Si dával napít? Víš čo, jako prvý, keď se mi to stalo, tak já jsem to normálně, že jakože ten chladič už je v ťahu, tak jsem to normálně rozobral. No a potom, keď jsem přišel, že čo vlastně je pes zakopaný, tak normálně jsem kúpil 5 litrovku destilky. Do lavora jsem položil normálně ten chladič, kompletní grafik rozobral, chladič s oným s tým chladiacím zdrojom. Kompletně všetko ponoril pod vodu a pod vodou jsem to skladal, aby to bylo bez bubliniek. Nejzabavnější bylo poskladať to čerpadlo pod vodou. Takový problémy jsem nikdy neměl. Taky jsem neměl nikdy vodní chlady. Teraz máš vzduch? No tak jsem si říkal, tak nemám ještě takový, jakoby zase takový přímo to, abych musel mít zase vodní chlazení, mám furt jako zafixovaný, že potřebuji fakt na nějaký dělo, jako vyloženě. Nejsem přesvědčený o tom, že bych měl dělo tady teda. No co máš teraz? No tu 3070, no tu grafiku. No tak to je takový, bych řekl dneska už určitě průměr, ještě před těma dvěma rokama to bylo takový na tom, na té horní hranici lehce, ale teď už je to průměr, nejeli pod průměr lehký. Dobrý večer, duši. Čeho tam je? Kolko má odber? 140? Vatů. Ale bych se musel podívat, tady to je napsaný hned. Počkej, já jsem někdy zde odbočil. Výkon, když dám výkon, co jsi chtěl, megaherce, nebo co jsi po mně chtěl? Vatou, odber. Výkon vaty, 217. Aha. Nežade, prosím tě. Skočíš na chvíli do... Tam, čo si byl teraz, aká je to mapa? Reakční zóna. Teď jsem tam byl. No, ale nemůžem natankovat. Už to zase zlobí. No, ono, ako nahraj si na mape, na které není nežad, tak nenatankuješ. Ale keď jste spolu na té stejné mape, tak v pohodě, funguje všetko. Tak keď do první mapy si natankovat, ne? Už jsem tu. Počkej, ani tak. A už, dobré. Dobré, už mám, dobré, díky. Tady se stalo, by si mohli otankovat. Nech ti to pán Božko na dětech oplatí. Ale jenom to ne. Nie tak na kvalitě, jako na kvantitě. Otěž pán Božko. Radši bych si poprosil tu kvalitu. Kvantita není problém, jo. Však to už mám druhého kolega, ten tiež, že tak majú jedno, že aby mu nebolo smutné, tak robia druhé. Bum, dvojičky. To už říká karma. To nebude. Já, jak není žádná energie, tady musí být energie, to se vypnu ten větrák. Já vím, to musí. Jak tam nikdo není na té mapě, tak se to vypne automaticky. Tak jeď. Který mal... cisternu. Tento nemá cisternu. Tento nemá cisternu. Mezinárodní, doufám, že ten nemá cisternu.
Ten má vodnú cisternu. Terry, special make defense. Defense? Defense. Defense! To mám 11 litrů, to nemám mnoho. Ale vyměnit za plnou generátor, nice. Odpojit přívěz. Nice. Však je budem ťahat cisternu. Jak tady? Já jsem rozmýšlel, že si potiahnem auto, že kvůli tomu onemu si potiahnem auto z cisternu a potom jsem si spomenul, že já budem ťahat cisternu s naftou. Připojit C-čko. Jo, už to funguje. Už to funguje. Vykládání nechci, já chci výroba. Proto se... Výroba. Tady. Výroba a kové trámy. Jedni, druhý. Au. Teď nakládat. Ček jsem... Nakládání, přívěz, auto. Plechy na auto. Prd a druhý plech na nakládací plošinu. Nice. A dotankovat. Dotankuj. Grácia, senior. Teď. Kové trámí. Zdvihnout. Bčko, aktivovat kotvicu, Cčko, jeřáb, je to logistika, je tlačidel. Jako na kalkulačke. To jo, to je masakr. Jirko, šup, dolů zase Fko, šup, myšica nahoru, Jirko. Bum. Naozaj. To je to či ještě tím druhým? To je to. Ale je F-ko ty, grázle. No, za mě dobrý. Sice mi to řachne na první zatáčce, ale to už nevadí. To už není moje starost. Já neprikurtňuj. Nemám, na jeřábu to tam. Proč se to nadnáší? Levituje? Tak, dovez k severní meteorologické věži a ta se nachází... Jaj. Zpátky, ale musím to vzít přes půl. Čili takhle. Přes pole se nejezdí. To na ti to Janička odpustí. Myslíš? Tohle jsou ženský horší jak slon, ty. Jako slon si pamatuje prý jako hodně, ale tyjo, tady ta verze to z řeky, ta si pamatuje víc. Au. Dneska už jsem nazbíral, prý dneska mám za kyselinu v obličeji a za odebrání řidičského průkazu. už mám dneska útrum. Ty jsi nazbíral na 2 roky. Jo, to jak mluvíš o tom řidičském průkazu, tak kolega dneska v práci zjistil, že už půl roku má prošlej řidičák. A to zjistil jenom díky tomu, že chtěl jet do ciziny někde. A chtěl si objednat tam auto, že jo? No, to hodně lidí zjistí, když někam vyráží, taky se znám. To je ten lepší případ. Si zobr, že by přišel do té ciziny a tam nabil do požičovně a předložil oný, ten vodičák. A oni mu řekli, že ho to nepůjčí, protože ho prošli řidičský průkaz.
A to už jsem slyšel několikrát, kámo, že minulý rok na Slovensku, jsme se o tom bavili a taky tam, až tam zjistil, že má propadlou technickou. Byl jsem na dovolené, tam vyjel s rodinkou. A tak to bylo. A tam pak zjistil si první den na chatě, že má propadlou technickou rok. To je hodně blbý zjištění. Hmm. Ještě když si vyrazí v poroce s rodinou na vyjelit si obcem. Mohl být rád, že se vůbec vrátil domů. Jo, no tak on říkal, že měl jako nadnasláno, no, že se u domu na to myslel, no ale tak co s tím měl dělat, že jo. To odjezdil. Kluc se nestal, no. Měl jiný štěstí, ne? No to jo. Kdy přišel řidičák, ještě by dostal masnou pokutu, ty. No právě, no. Ještě by šli pěšky domů. Ještě by mu sebrali, no právě. No to má dneska. Počkej, to kolko bylo v té cisterně? I nula. 600 litrů, no. Je vlastně, jo. Já, proč mi to tak blbě jede? Já furt jsem daný ty nožičky od toho jeřábu. Stůj. Indiáne, Fanfero, pěkný večer, čauky. Nezatáčí, ten Indián na to, že má tolik kola, zatáčí mu obě nápravy přední, tak málo dost. No to když ho máš přetěžený na zadok a předné kola jsou v luftě, tak... To není právě, no tak od toho má tam 4, ne? Kdyby jedno bylo v luftě, tak ještě má další 3. Hm? Já jsem takto chodil minulé za ním, s Ledstarom. Ne, panej, co se tady zase děje za situaci? Dvojnosník jeřáb a ako nahle jsem pridal, tak predok v ľukte. Já se nevím, jak se dává ten. Už to vím, tajčkem. Teď ti proto to nezatáčí, no. Když se ten strom mě chytil, lapil mě. Lapiduch? Ne! On vysypali ti panely? Kokso. Máš ježáb, ne? No já vím, ale nervy jedny. Já dneska naložil jsem si klady na vlečku, jako na normálnu, s bočnicami. Ťahám auto za autom, príjem na most, otočím se, pozerám, vlečka prázdna. A normálně, ako som bol, vlastne vlečka bola za jedným autom chytené, ja som to ešte ťahal druhým autom. Ako som to ťahal tým druhým autom, tak normálne tie klady sa normálne prepadli cez textúru tej vlečky. Luboskis. Dávam info, tohle teda v takejhle... On to má nervy zase, pretože to nezatáčí, no. Zdarec Bando, krám, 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 půjil jsem to v toto unikátní slovo. Čau, Jelly. Jelly, čauky, čau. Luboskis. Čau, princezna. Jellyfish. Luboš, ahoj. Nevím, jestli to je dobrý nakládat v tomhletom svahu. Prr. Ne, kam to kroutí zase.
že by ty panely ještě fungovaly po tomhle tom převratu. No to už by si nám vedal bagrom. No to už jsme. Yes. Tak, no teď se s tím ale panelama, jo. Kam zase ta vlečka, co ta vlečka dělá? Stůj, ani se nehni, mu trefí. Co s těma panelama, co? Jako vracet se pro ně pak takovou dálku, to nechci, co? Jo, nakládat to tam, to starý akorát udělám víc škody než užitku. Tak si stěhni dole svahom, tak co na svahu. A ne, my spíš tohoto, počká. Zabalí náklady sice fajn, ale chtěl jsem aktivovat spravit řáb, tak, kotvica, ne, kotvica. Tikvica. Ne. Vrahounek nejde. Je porod, já už vidím, že to hezky naložím a řachnu tady zase. Opravit, aktivovat kotu. Céčko. Ode mě by si panely nechtěl, já bych tě ani neprodal. Myslíš? Teď se to zase vyvat záha. Jellyfish. Brahoun, ahoj ty. Představ si, že hadi na Discordu spochybnovali růžovou krabici. No. R? Ježiši, Kriste, mi to zlomí, mi to je řád, proboha. F. F, dolů. Tak. Tak. Pečky, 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 pečky. Já to musím pustit na zem. Dá si ten to lanko trošku lépe. Například. Na krátko tak pěkně. No, prosím. Autorisky. Zdělal jsem moc nakrátko, no to nevadí. Jaké uklidňující, jak se na tom uklidňující, jo. Mám nervy až. Vrahounek nejnej. Že se umím ovládat. Heretici v kostnici vědí, jak si s nima poradí. Jo, jsem se fuj. Tak, neřády, druhý pokus. Máš to naložený, trvalo to asi 20 minut čistého času. Můžeme čas to zneužít. Teď? Ne. Teď, dokud to nezapojím a nevyjdu z toho lesa, tak na mě nemluvte, pokud možno. Protože bych mohl být agresivní. Nevíc otázek na tebe. Mohl bych být agresivní a to nechci. Já už se blížím. Já se tam aspoň na rovinu, pak tam přijdu, no, protože já zase... Mám tady na náklad. Se bojím, že mi to zase někde tady při tom přejezdu se vysype. Čekaj, já si to takhle zapřáhnu. A už se ti jdu věnovat. Co tady to na zemi? Na značka. Bylo strachu, teď se ruku. Kam jít teda? Jdu. Do tej z... Zóny zase rekreační. Nie. Aha. Ovio. Ja som chcel... Ovio. Tak jdem do Ovia. Já si musím do něčeho sednout, ale teda. Luboskis.
To asi musím do něčeho sednout, tady vodom. Do tajgy. Do toho se tam akorát já. Bob, prčíc. Do tajgy. Nejde tajga, tady je defense mech. První tři za traktor vyrobil v roce 1914 Charles Furrow, kovář německo-americký. Nějaký kovář. Kovář vyrobil přivěz za traktor. Tak to mě zabije. Jellyfish. Lubošku, nikoho nepustím z růžové krabice, tak. Jsem tu, bys měl lidé. Dotankovač, počkač, cisterna, voron. 65, dobré. Díky. Dad, teď se vrátím zpátky do tý bapí a chrastný bytu, tak si to půjdeš naložit. Kde seš tady? Doufám, že to bude všechno, vše na svém místě. Zas tam si bere ten řáda do huby. Nech ten řáda bejt, ne? Nech brouka žít. Jellyfish. Nemáš tu cisternu nějak zmasakrovanou, kdo s ní jezdil neřád. Nie, to je, že ona se tak havarovala, mám ji len dnes. Já se si koukám, nezabal náklad. Ne, to nechci. Ty brde, jak je, uložím náklad. Jak zabolím náklad teď? Na návěsu. No pokud si na šikmo, tak to nezabališ. Musíš být troška na rovinu. Ne, ono mi to píše, že mám kapacitu, protože vezu ty trámy, takže mám full, že zbylý náklad bude ztracen, to nechci. No, tak musíš vzhodit něco z korby. Ježkriste. Máš tam lepší. Máš tam i naplácaný na sobě. Mám jí lepší, co? Jdu toto zvednout do vzduchu, pak to zabalit, anebo to vysadit, no. Počkej, já to zvednu do vzduchu, to zní jako lehký, rychlý. Zvedneme to do vzduchu, aspoň to narovnám, tady to je porod teda zase. Na které jsteš mapě vůbec? Já jsem na první, no ty. Jo. Takže budu moc dotankovat, paráda. To já musím být jiný a i být někde jinde. A kdo to bylo? První řáb. Ne! Už jsem musel si natankovat, jsem si musel z bandasek. To je dobré, keď ti to išlo. Či nosíš nějaké príručné? Luboskis. Jelin je to jutak. Ani stejno na bruce. Na vrchu. Na štangli na kole a jedu. Ne, vezu 4 turby čerpadla teda. Dokel. Zaber. Jellyfish. Lubošku, že by Kužítko otočil autíčko na zádíčka. On přeci raději s autíčkem splouvá řeku. Vrahounek nejnej. A až na tý koleji potká vlak, tak jde ještě víc. Tady propálím tu rekládání naftu. Jo, ahoj. Run... Nie, to
ten. Jellyfish. Brahounku, to se nestane. Ne, to bude to tam jenom pokřivený. Adrenalin spočívá právě v tom pádu do řeky. Tady má toho Moreno. Pozor, posledních 30 litrů, potřeba tankovat. Pojď se s tím návěsem vytotělil. Ten voron tam taky, to je a tajga, to je moje asi. Tajga. Jsem tam asi nechal minulý stream. Na té benzínke, já jsem šel těba pozrieť a tak jsem ještě potřeba natankovat a akorát si donakladal, tak jsme se vraceli, tak jsem tam nechal na benzínke. Jellyfish. Kdyby tam alespoň byli hudliči, kteří by jim kradli materiál. Já rozumím, to on zatáčí kvůli tej vlečce, ale... Vidíš? Má moc to, moc vzadu. Široký návěs, 13 pravý. Vrahounek nejnej. No já ti nevím, existuje jedno inkriminující video, kdy auto posedl ďábel a donutil ho létat po mapě, který to neřáda dostával. Luboskis. Brahounek jeli, ale keby to urobili, tak to by bylo super, aspoň by bylo jak adrenalin. Když to bylo... Tak ETS, Truck Simulator, to byl to starý předchodce, že tam si měl těž dopravu. A normálně tam byli jakože cestní piráti, že ti kradli náklad. To jo, to tam bylo, no. Tak si to je to. No. Já si idem raději lehnout, ty si raději i lehnout. Odpočinu. Může být. Taky bych šel dneska, jsem nějaký mravený. Je, to jsem viděla při pauze, to byla jen pomsta za to, že zajízdy pasičku. No každopádně měj se krásně, děkuji za návštěvu. Moc smyku je skládám. Jellyfish. Lubošku, jo, by mě to možná bavilo. Až. Počkej, však olej na vodě jsem splnil. Se bohre od druhé hodiny, to je dost. To už si zaslouží. Trošku spánku. Je to jest na místo havárie, jasně. Vedli nestávání, ale to jsem kolikrát jako zarytý fanoušek radních stávání. Jo, lze tak si pospím. Týdení do školy. A změna oproti jiným dnům? Hej, tak teď přibíje do školy, tak stávám normálně asi jednej. A to inkriminované video je moje najoblíbenější. Oh. On to napsal jakoby o 14, zapomněl to napsat PM, o AM, nebo tak to... A máte prázdniny jakoby v mítě, nebo se tam se dělá bordel? Však hádí mají one, čtvrtek, pětek volno, pondělok.
Že jde aj na Slovensku je čtvrtok volno? V škole? Ja neviem, ja som na Slovensku. Že jde, sa pýtam. Ja neviem. Nemáš deti? Už veľký. Jo, ale neví kde. Počkej, kto to tam dal ten vtipek? Mišo vybehol z dverí, je to kluk! Odstej sme sa v Tajsku už neukázali. A Muder píše ze Slovenska, že mají prázdniny ještě aj v útorok. Hmm. Tak v Čechách sa ten Velkanoc až tak nebere. Na Slovensku je v pondelok aj útorok, no. Tu na len v pondelok, útorok už jde do školy. Tady je to samej pohán, co bys čekal. Tady jsme zvyklí na maximálně pálit čarodějnice a... A je to len za účelom, aby získali ich majetky. Jellyfish. Jaký pohádka? Jaký pízáka? Pověz nám o této historii víc, Vrohunku. Rád se nechám poučit. Že bych chcela slavit Velkonoce, když už je ten prestupný rok. To jsou už raz za 4 roky. A co se dá slavit na Velikonocích jako? No tak... Hledáš vajíčka? Do prdele. To si můžeš zapnout, já nevím, cokoliv jiného. To jsem zabil, no. Zase ten blbý dvojzmysel. Nie, tak my jsme robili, že dětskám jsme jen ty velkonoční zájačíka, ty to poschovovali a běhali po bytě s košíkem a jeeeee. Co jste dělali? Tam se to si dělali v Americe. No, i u nás. I na Slovensku, jo. No. No a na Slovensku zase pro změnu kupe, obrýva, u vás tam šibe. Já se koupu taky, sice ne často, ale koupu se. Pozor. Na přestupný rok chodí. Za co mi máš, jakou smraďocha? Jednou týdně se vykoupu. No. Keď sused oblial susedu, tak tam bylo z toho šoku, že čo robí? Že by nás to tak robí. Asi založím novou tradici nějakou. Je nějaký volný datum ještě ve světě? Každý den. No právě, že ne, dneska je samý mezinárodní den, tohle toho a toaletního papíru a vložek a takový tam už se nevědět po normálního dnu. Jsou podle mě všechny obsazený už. Já ještě se něco určitě najdu. Myslíš, že by tam byl ještě nějaký volný den, jeden? Uh-huh. Bych vymyslel nějakou tradici hezkou. Já bych oslavoval třeba jakoby dny plodnosti, to by se mi třeba líbilo, jakoby, tam bych navrhoval určitý jako morální dostal. Rituál. A myslím, no ne, tak to by byl jakoby svátek spojený s přírodou, že jo, to je jakoby velký svátek, to by byl větší svátek než Vánoce, člověče, to by se všichni museli sejít povinně a byly by orgie, všude. To bylo všude, to bylo v starověkém Grécku. Tak to bylo dobrý. Půjde toho se mnou někdo? Ouuu! Asi ne. Vrahounek nejnej. Dny plodnosti to už bude, myslím, že jarní rovnodennost. Bys to chtěl slavit doma nebo na chatě? Ty budu kdekoliv jen doma. No však to by si slavil tak jako na Velkou noc, přišel by si, poběhal by si po ulici, oběhl všetkých susedy. Jo. Aj. Jellyfish.
Já bych to nedáš vytála. Většině všichni to prostě normálně ručku, jak to zakytávají v chatu. Dostatečně. No. No jo. A cestu, že byste mi řekli, že jedu špatně už asi půl hodiny dobrých. To ne. Počkej, já si těžím špatně, či? Hm. Já jsem měl taky špatně. Srandičky, srandičky. Ne, dobrý den. Takže při otáčení jsem vysypal. No, to je právě ono, to otáčení s tím nákladem vždycky. A tak já jsem naštěstí u garáže, já se otočím tam, no. Výtečná vajíčka. No ne, tak to jsou furt takový nic neříkající svátky, svátek práce a svátek takový nesmysl. Ani pořádný svátek, no, aby každý ho to jako by vyloženě zasáhlo u srdce, no. Měl tu chuť a motivaci. Prožít ten svátek. Dny plodnosti za mě jednoznačně jako dobrá varianta. No, máme tam vraví, že den rovnodennosti, den plodnosti. Den nezávislosti, to byl film. To nechci. Will Smith. Ten ne. Vítejte na zemi. A přesně, no jak píše Martin, správně, zvýšila by se porodnost a tak dále, tak sami plusí na tom svátku, tam nemůže zase najít nic, co by ten svátek nějak jako... Tady dál pár tak neměl bych problém to slavit modrý ústřici, nejsem ten typ, co by měl nějaký jakoby takovýhle předsudky a to já nejsem z těch. Jakoby želiv, jak se říká, kolikrát je fakt lepší, hezký vklivá ženská, a to platí. Jako. Zatím si stojím. Jako, s tím neuděláš fakt nic. Tak tam bys asi porodnost nezvedl, ha? No ne, tak tam bych nezvedl porodnost, tam bych zvedl něco jiného. Tam o porodnosti nemůže být vůbec řeč. Mik. Klobásová party, no, si myslím, že tak dvě nožičky, debrecínky a občas by tam někdo přišel s vídeňskýma mini párečkama, ale to by bylo tak, že... to by bylo tak všechno. Jestli by se tam našla jedna dunajská v tom davu, to by to bylo... jako čabajku. No, tak by to bylo moc, jo. Bych si zase takový, jako by nedělal z toho velký ty růze tam. Pekáčky, jo? No, to jsou takový moc to zase. No. Tak jako může být taky, ale taky by se tam nějaký našel. Dobrý a pekný večer, Brian. No, Starky. A kam jsem to dotankoval? Do přívěsu? Protože jsem to teď mačknul. Kde jsem tankoval? Jellyfish. Starky, ahoj. Zapol si pištole, mi vlastičel nesklo. Tak. Víš, zase jsem měl také krátké videjko, že klasika, Amerika. Ženská, pištole, umývala one, svetla. Benzínom. Tak ty líh to, jakoby, tak když teda celá nějakou masnotu tam měla třeba. To měla masný dobře, ne? Luboskis. Starky, čau. Už tam budem. Jo, picoky jsem se teraz prvratil. No, já si najdu kurbočku. Adam Koskarko Adam. Čau, Starky.
A dopravo, nemůžeš to minout. Ten seismický to bylo kde? To je tu na, v Borovej zatoke, ten seismologický vyhledávání? Ne, ne, Borovičkový les, kde je? Tak jeď už, ti to trvá. JD, ty robíš tě ten tlak, čo? Čerpadla. Jo. Zaber, ne? Škubej ty. Jedu konečku na těch kutina. Starký. Není možné, že jeli pozera a UTA usmívající se smajlí. Adam Koskarko Adam. Luboš zahráme potom Call of Duty. Jellyfish. Starký, moc nepozerá, zavírají se jí očička. Čezona. To jsou cisterny a toto je čo? Twin Steer. To je ďábel. Máš pín. Jaj, oni tady jdou prostě ty stikládu. Co snadné? Snadné. Jsem měl dál vůbec tady po pravici. Jellyfish. A začínáme plavit. Stavky. A tam už třeba jen ten úsek železnice. Jellyfish jen očička, to je v pohodě. Musím jít tu. Už jsem tu. Luboskis. Princezna, poškozený masovárním a panelama, ale to nevím. Počúvat, jak neřad perly. Urány. Boha. Čepičky. Vrahounek nejnej. Zavináč Starký, to, že tu je, bude zajímavým tématem, co se probírá, něco jako neřádová korpus. Jellyfish. Asi taky nezapolíš takovou hlubošku. Víš, kolik takových perličů má v práci. Super. Aktivovat kotvicu, neaktivovat, ale opravit dořad. A poslední destinace se nachází kde? Zde. Co se tady bude otočit? Bude asi nejlepší vzít to zpátky po té hlavní. Takže bych mohl vlastně tam, když najdu na ten trigger, tak se nějak natankuju, nebo jak to je? V garáži. Mhm. Stačí se vojít do garáže, jak jsi natankovaný. No ne, tak já onáklo všechno, ne, tam nestačí tak nejít jenom na ten trigger. Tak z garáže vytěhně auto s cisternou. A nebo to tak vlastně. Jellyfish. Dobre. Vrahouku, dovolím si oponovat, neřádů vidím dnes a denně mnoho smějící se smajlí. Vrahounek nejnej. Ale ani jeden zkrat. Uky duky, Jardo, jdeš taky spínkati? Za zkratem. Či co, co, zase neřáda si zase beru huby? No, že neřád zkrabem jen jeden. Starký. Nežak je super hlavní, hlavně jeho hepty člověk se zasmej. Jellyfish. Vrahouku, pravda, ten krab to dorazil, ještě vlastně pak banán. Banán. Nežak je darmo.
Ty už stále budeš druhou sérii. Jdeš typek s krabem a banánem. Banánový krab. Banán mi nevadí, ten krab. Kde jsi pobíhal s tím krabem na tom oštěpe a nukal? Já pobíhal s věcma, má tolika, že... Kudo. To ztratilo rovnováhu. 34 litrů. Nejvyšší čas dát Greenham druhou sérii. A to bych chcel tu VR-kou verzi. Jaj. To nevím, dcera. To bychom ještě museli být spolu v místnosti. Nebo Green Hell in real life. Zbalíme batohy do lesa. Webky na čelo. Že budu již brzy. Již brzy. Po Velikonoci. Vrahounek nejde. Jen aby se to nezvrhlo v záhadu v Blackwich. No, může být Blair Witch. Máš palivovou rezervu? Nemám. Nemáš Blair Witch? Ne, že nemám palivovou rezervu. Luboskis. Se zná neřadka chce na Discorde smíchy na podlaze. No, široko, daleko. Teď se mohu vysypat ty panely, to byste viděli. Čeká, na to a kde ten pěst? Vám řekl tady film. Ten zaplach to mi privezí, kde? Je, počkej, mě to bylo... On je ne, ale nebude nikdy, protože kružičku na to nemá a mě to nebaví. Ještě se možná koho vyhovoriť. Jellyfish. Aby měl do koho rýpat. Kde pak? A tak a já nevím, my jsme to dohráli? No, že jsme se zachránili. No, zachránili jsme to na pohotu, jak je vypadala ta záchrana. Počkej, jako vlastně končí Green Hell? No, když mi to nějak, abych se v tom trošku vyznal. Jaj, vlastně ano, my se vrátíme z toho ostrova. Tam ty halušky, čo sa varili a podobné, ne. Jo. No ale jak to končí? No vrátí sa z ostrova. Kružítko, připomeň mu, tu ženu si nezachrání. Protože to už byla dávno mrtvá. Aha, dohral jsem to ženě? Vrahounek nejnej. Ale můžeš ho píchnout do hlavy oštěpem. Jak jenom ty? Já nevím, proč ty si to nezahral. Já jsem to hrál spolu naposled. To byla taky halucinace? To byla součást příběhu? Ve čtyřech i zrubařen. Jste tady ještě neodsklidili tu haldu, tak ty šutku. Kde? Jellyfish. Neřád to zbaběle vzdal a tvrdil, že ho to nebaví. Další zátaraz. Vrahounek nejnej. Jestli to neřád nedohrál, tak je máčka. Na co tam třeba? Na ten zátaraz? No, to není ani koukám, že to není zátaraz. Počkej, mrknem do mapy. No, včera do mapy. Včera jsem dokoukal Halo seriál. Druhou sérii osmi díl. Jellyfish. Zklamaný. Pak jsme tam pobíhali s hrobárem. Že nějak třetí série. He, co? Halo? Halo. Halo. Jo, to halo, jo? No. Je to super. To je, počkej, nie. To je reakčná zóna či rovina? Burová zatoka? Aké je to mapa? Reakční zóna, nie? Jo.
Reakční zóna. Dvakrát středné fošny. To je skvělé. Luboskis. Vrahounek, to se mi líbí, dobrý nápad s tím oštepem. Jellyfish. Kružítko, neříkej spoilery z Halo. Srna. Nevrajím, já... Halo je v češtině. Ano, je to český nadabon, je to Paramount. A ako, čo som čítal aj recenzi, tak hneď polovička, že s tou hrou to nemá nič spoločné. Mne zajímá hra, mne zajímá film ako, alebo seriál ako celok. Ako proste za... zkrátka sa ti ten klip od Adele líbil. Klip? Aký klip? Nie, ako má to hlavu, má to petu. Tá ako poda, ktorý Star Wars Obi-Wan, že je úplne najhoršia tá séria, tak ja si myslím, že Obi-Wan bol jeden z veľmi dobrých Star Warsov. Ktorý vlastne vyplnil čierne či biele miesta. Aké sú to miesta? Čierne či biele miesta? Čierne sa ruka. No. To je jedno, když bílý, my to pochopíme. No. Nie, lebo trojka končí tým, že Obi-Wan sa má starať o Luka, tak kde úplne na tej púštnej planete a Leia odišla s tými kráľmi. Prázdne miesta. No. A potom štvorka začne s tým, že Obi-Wan verí len tebe. No. Ako mu môže veriť, keď sa nemali nikdy stretnúť? A tak dále. No tak čo teraz, kurník šopa? Počkej, ja som opravil... Má být na Netflixu to, nebo bylo, nebo je to Horizon taky, ne? Horizon. Filmovaný. Neviem. Ale teraz točí oného, Fallouta. A čo som videl upútavku, tak je to cool, je to cool. No, ja som videl práve na YouTube to, záběry A-Life filmovaný. Falloutu. No má to být na Netflixu. Vrahounek nejnej. Oného, Borderland. Podle bílých místech na mapách. Ale i podle Falloutu. No však aj Fallout točí, ale už je trailer na Borderland. A ten je boží. Uletený ako celá hra. No to na auto naklady do Kelu. Ja počkaj, však to na Jony, jasne. Westernom to spravím. Jellyfish. Dobrou Jerry. No akurát v Duny mi je ľúto, že na Dunu by som išiel do kina, ale nemám Adam s kým. Koskarko, Adam. Píri pána to neukecám. To zní jako pokladní. Jako čo? Adam Koskarko, jako, Adam. Jakože pokladní nějakou. Pozvat. Třeba z flopu z vysokého mítla nebo co? No tak já chodím do kina do Hradce. Do Cinestar. Tak z flopu z Hradce. Ček, tam robí jen studenti a... By mi povedala. Studentka dobrá je. Starký. Dobrý jed. Aj, ještě dělám, musíš odbočit. A Bruno tam můžeš nasouvat. Bude lehčí jako něco kecat s Freepoint splintku. To chápu. Taky jsem měl podobný problém, jo, přizvolit. Tomu rozumím plně. Odměny, zakázka dokončena. Čo si to postavil? Iné line. Wow, hlavy. Oj, neskáč. To už je čo, keď rovný Twin Steer skáče. Aleluja.
peníze se sypou. Tak, co to jmenuji? Je zprávo bodové zátoky už je skoro hotová, tam jenom to vykolení. A já mám kolení co na onom, na náves, co mi došla nafta. Je tam co? Geodetic Guidance? Tam je to ještě docela dost, ale už taky. Co dělá JD? Já jsem teďka dokončil zakaz. Postřel reaktor. Černobyl. Že mám seismický vibrační modul. Takže bych si vzal další věže. Vybrděl on se to... Co to bude? No, to je teda rekreační zóna, jo. Tak je, tak robí, jo. To až keď běž majony, tak ti ukáže. Ten... Ten seismický ten... Sonár na chrbtě. Aha. A... Právě jsem přemýšlel z tedy garáže, abych si ho vytáhl. Počkej. Opa. V Borovej zátoke to je. To je ta první? Hej. No tak to jsem. Brum, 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 brum. Co si jenom Stěpa? Stěpa píke? On to asi neumí, neumí? Způsobit... Jo, má seismický brační. Tak ho zkusím. Já jsem měl dlouho, když to je docela takový... Chcípák, no ale... Pike? Pike je super. Ještě lepší, jo, jako je, no. Ještě lepší je krokodýl. Tak u mě doba hra, 41, koupnu 43. Dobrá, tak to je jako z expedice. První místo je hned před náma. Nějakých 380 metrů. To někde tady jde. Pojď, ono dobře. Sipu. Starký. Au. A co farmička s robotem nestihaš javěm usmívající se smajl? Starký, jako farmička s robotom je nachystaná, len vrajím, teraz sa dva dní hrám s počítačem, takže nerendrujem, nerobím nič, nič, len sa snažím nejak obabrať BIOS. Proč si představoval počítač? Tak už má 3 roky už. Hlavně pri onom Ikarusu mi to blbne. Že normálně hráš. A povie ti, že nedostatok paměti, že normálně hra si zobere 12 giga paměti. A ikne ma. Pritom ako mala by potom zdieľať paměť s oným, s systémovou. Aj celkovo, že v hre nastane, že
nízké textury, že mal byť brať maximálne 4 giga, a aj tak to vyskočí na 11 giga. A všetko som už neskúšal. Dokonca mi načno to spustil úplne v najnižšom ako low. Tak normálne, keď som prišiel do jaskyne, tak aby neprepočítavalo tieňa jedno z druhým, tak normálne jaskyne bola osvetlená ako za bieleho dňa. Jo, no to bývá, když máš na ten, na ty nejnižší. To nie. Auto, jaké auto? Není to žádné auto. Auto dělá. To nižší nastavení, to jsem nikdy nepochopil. Reálně použil to nikdy, nikdo nepoužívá to, já si myslím, že ne. Bo já to v životě nepoužil. Střední chápu, tedy v mašunku to jsem používal do svých třeba 22 let, jsem hrál skoro všechny hry na střední nastavení. Ale jako nízký, to jsem v životě nepochopil. To se nedá hrát žádná hra, to je to odporný. Tak například si zober Counter-Strike, čo hrávají, tak hrávají na nízké detaily, ale aby mal FPSka. A hlavně kvůli FPS. No tak tam trošku, dejme tomu, že asi... Tak no ten Counter-Strike vypadá jinak jako, že... To, že jo. Když ono teď vyšla nějaká ta, že to jde hrát v prohlížeči, ta dvojka, nebo ten starší. Ne ta dvojka, ale ten starší, ten první. Už jde hrát v prohlížeči normálně. Což je jako hustý teda. A tak to nebyla nikdy nějak náročná hra, že jo, graficky ani na Half-Life a ten je z 2000, počkej, to som bol ešte na výške, takže to je 90, koľko? 8, keď som si kupoval oranžovú knižku. Prvá hra na Steame a vlastne s tým som zakladal Steam účet. Počkej, ukáže mi to aj, že kedy som ju kúpil. Ozaj! Steam konečne, sice zatiaľ len v beta verzii, otvoril tú funkciu rodina, family, a môžeš mať 5 kamarátov, členov rodiny, s ktorými zdieľaš knižnicu online. Lebo doteraz to bolo, že mohol si zdieľať knižnicu, ale iba jeden mohol byť online. Teraz vlastne sme to aj skúšali s Filipom, ja hrám jednu hru, on hrá druhú hru a obidvaja sme prihlásení a funguje to. Konečne. To som vraval, že na Epiku takisto bežím na jeden účet. Jeden hrá Fortnite, druhý hrá SnowRunner, tretí hrá, bože, čo to tam je, Assassin's Creed. Či on je ten, bože, agent. Ako sa volá agent? S čiarovým kodom na zatylku. To trošku přestřelil asi. 37. No, ale hra sa volá... Hitman. Hitman, no. To je Half... Co to je... To už zase vzdaluju. To není, že... Když jsem to zakupil... Musím vidět, že tam byla taká nějaká... To je nastavenie. To nikde tady, ty. No to je divný, ne? Bude spíš někde jakože tady, takhle. 80. Tímhle směrem někde. Aha, tak 2004. Tak to som potom nebol už na výške. Či vlastne ba? To ešte som... Nie, to som už... Listopad. No to už som išiel... Robiť sem do Čech. Listopad... 11. mesiac. No. A 12. som tu nastúpil. Prosinec 2004. Som sem prišiel, no. Bude za 20 rokov. Odkrútený v karose. Jaj, slušaš, jak ja... Počkej, to čo... Od koľkých? Od 16 lietaš na autobuse?
Do 16 asi těžko. Ale jako my, dejme tomu od 20, no. Nebo 22, tak nějak teď taky nevím přesně. A 22 nejdi, no. No, je mi 23, tak rok, no. Čekaj, kde se rozmýšlel, že ti už ťahá na 40, nebo už máš 40? No nemám, co, co mě máš. A já únor 2006. Hmm. Mladý kluk, ty brdě, tělem, duchem, vším. Hmm. Že ty jsi, počkej, 88? 87. No tak, to si. O dva roky starší než můj, či mladší než můj bracha, a o rok starší než bývalka. Jako mladíci, jo. No. Oni, nevím, co jsem. Bracho je 75, bývalka je 78. Karáš. Zase nějaké vozítko. Co tam je, Petr? Máš nějaké auto s cisternou? Naftovou? Palivovou? Vítěl jsi vtedy něco před garáž? Je to teda nemůžu mít cisternu. No takého Fenixa bych si věděl představit. 5 metrů, ty brdě, no, takhle to je, mi řekni. To musí buď tady dole. Já tady 30 metrů potřebuji najít ten... To je 33, točky, to se zdaluješ, ten blbost. Bez tak to nade mnou. Ten schodík vyšší, tam to je úplně na té... Ako ta lavička, tak kusou po tou lavičku, čiže to tam je to bledohnědé. No, já jsem si to nemyslel, jsem pod tím. Pouprčit, no co chceš teda, no, když jsem zastavil. Já? Povídej. Já no, to chtěl, že by si v... Kde jsem to? V Borovej? Reakční, co že by si... taky. Že by si nějaké auto vytěhal s cisternou naftovou. Auto s cisternou. Už mám buď ještě něco tady, což jo. No však stěhni něče z mapy, tam čo máš ty. Dobrý, zábava je, ještě tu mám. No ale potom ti to veľa načítává. Že zbytečně tam například stěhá ty dva auta s tou vodnou cisternou. Ten Derry a ještě s něčím tam. Aut tady je, jo, hodně. To je pak stále. Na té reakční zóně, tak tady je aut, tyjo. A to pak stáhnu, už to dojedu. Bude akorát. Potom ke konci streamu je postáhnu. Upravil, aha. Kdo tam zase nechal stát toho Westerna? Počkej, ale tu ne, že 98 vyšel Half-Life. Ale proč je datum vydání až 2004? To je to hezky přijel teď. Je to dvojka. Tam je ten pes zakopaný. To ne, je přečtený, je vlastně, ano, Half-Life jednotka byl oný, jasně to jsem hrál ještě na písička, potom jsem koupil oný, Half-Life 2, dvojku. To je ještě neskoro. To nejám z téhle strany, je to horší. Dějí se to. Kde jsi vzít náhradní díly? Náhradné díly jsou v onom. Tam jako jsem teda poslal kopec ovírom na stanici. Tam když upravíš stanicu. Udělal bys mi tady to s tím obličejem, abych mohl mít voice chat v Robloxu. To potřebuje toho někoho staršího 18 let, víš? No obličej. Tam jenom... Nevím, co to je. Jím obličej v Roboxu. Co rozčíváš? No a co teraz? Kecám. No, ne, počkej. No, teďka se koukni doleva. Víc doleva asi. Dobré. Doprava. Víc doprava. Znova.
Počkej, možná kvůli sluchátkám. Ty si to zaměl, byš pokusná králíka. Ne. Dobré. Verified. Lukáš? No, congratulations. Ty jsi mě normálně oskenoval. Vrahounek nejde. A bude z tebe tvář Robloxu. Já si odskočím. A jsi viděl tu cisternu? Jo, máš ji tam. OK. To si robí srandu? Ne, že to nemyslíš vážně. No co ti vytáh? No vorona, iba že s cestnými pneumatikami. Kde seš? No jsi v garaži v tej onej. V reakční zóně. Jo, jak jsem já? Jo, jsi tam. Tak jako dám to možno. Adam Koskarko Adam. Jo, nejde to nějaká taky challenge, to jsou nějak pneumatiky. Máš cestný, máš tam cestu, tak je? Ne. O co jedeš? Hrdino. Máš tu výhodu, že to není tvé auto, se nemusíš hledět nic, můžeš plnej, přeskálit tohle. Přes skály, když neběhnem troška do blaty, tak stojím. Máš zavíják. A tak ať to vyhodím, tak já jsem tam viděl v posledním autu, jak už tam toho moc nemám, co, jak jsem dal první, co tam bylo. Vždyť nevím, že tam máš, že ne. Kopec aut máš na ploche. Já vím, ale to bych musel i poskládat a já chci jezdit a se jich smlouvat a grafovat a ne skládat. Musíš jen sadneš. No já vím, ale to musím se na ty mapy přeskakovat, i ty loadingy, zase mám to na Dčku, to není SS disk. Buď taky trošku soudnej. Ještě auto, co máš tu na tyto mapy? Tam jsem vrál ten... vlevo hore je medzinárodní HX 520 a vedle něj je Derry Special a obidva mají cisternu na vodu, čo jsme vláčili tu vodu. No, ty tam už nemusí být. Voron taky někdo nepoužíval. Tam má ten dvojí náves, to bych tu ještě nechal. Ty jsi kde? Kde jsi to chtěl vyhodit? No to na... v... reakční zónu. Prvý zlatoce. Reakční zónu. Kde to je? Tady. Vidíš to, s těho sluníčním pneumatiky a nevyjde z garáže. Srap. Čau, čau. Ten náben. Čvork. Ježiš, ty krásně učí, neumí nikdo německy. Já ani číst, takže... to je těžký. Tak, máš to tu ještě, protože posunu čas do 5 centů. Na to lépe vidíme. No tak to vorona si může dát do garáže. Starký. Družiket, budeš mať čas, můžeme zkusit prepojit konzolu. Vorona do garáže. Zkusit zahrať hru na zkušku. A tu Tatru. Ta těž s tou platformou je nepoužitelná. Já jsem jenom chtěl zkoušet, jsem na tom vlastně odvážel nějak to auto. Nebylo to špatný, ale
No, keď si dáš ježa a oné a normálny plaťak, tak to isté urobíš. No tak by bolo to ako lepšie, hezčie, to ako vypadá. Ďakujem ti, dobrá Víla. Jaja. Počká, beda o tyho, daj, jaja. To si super. Tak já budu náhodně zatím mluvit jako německé, abychom to udrželi. To jsou nějaké náhodné německé fráze, které mě napadají. Moc jich neznám, ale vina snaží. Budu hodně opakovat já. Achtung, ty kurve. Tak. To bude. To bude hotový. To bude. No, bude, ano. Řekl bych mu pár slovíček, ale německy to je španělská vesnice. Ne, že bych nějak ovládal jiný světový jazyky, ale tak jsem tam ještě taková intuitivnější. Mám z němčiny dokonce zkoušky. No tak mu něco napiš, nebo mi poraď, co mám říct. Nějakému Němcovi? No ne nějakému, tady přímo host, když přišel, jmenuje se Jörg Turdeov. Pardon, mluvám se, sorry, excuse me. Ale a píše německy, no. Ale já nevím vůbec co. No tak na povedz. Hi Ken, hi Barbie, hi Hitler. To je anglicky, jo. Když jsi tam dal Hitler, ale jsi tam asi mluvil německy, jo. Boha. To je materiál, to je opravdu, co. Kolegu v práci mám, volá se, mám příjmení, že Němec. Vždycky príjem k ním do kancu. Hi Barbie, hi Ken, hi Hitler. Ani napíš mu tam něco. No, Věnčkou vpíše důdu, já to radši nebudu říct, já to nevím. Já Němčinu, to je hrozný. Němčina je fakt. No, tak já jsem mal předtím angličtinu, potom němčinu, nebo na výšku jsem si... Vybral jsem si němčinu a to byla osobná chyba. Se mi to tam potom pěkně plietlo. Teď jsem zapomněl, co kam jsem chtěl jít z toho, až zpátky. No. To jsi hned zase, čeho jsi se vrátil? To už jsem dávno zpátky. Jak se napilíká a vkrče, no by si nic nezachal. Tak choď, už netreba. Napsal prý, promiňte, jsem na špatném streamu, něco v tom smyslu? Chápu to dobře? A co napísal? No teď ti to říkám, promiňte, jsem na špatném streamu. Je to už překladáš, jasně. No to už jo, já jsem se naučil němčinu německy za tu chvíli. Tut mi leid. Varum. Ich liebe Kinder. Also, trochu česky umět, a já, to si super. No, píše trochu česky, nejde jako ty, hele. Tak to, už budu mít dva. Tak to dáme dohromady, to bude dobrý. Musíme ho dát, to bude náš nový kámoš, ani musíme ho nějak to. Když umí trochu česky, tak to bude dobrý, to si budeme rozumět, to my zvládáme. Já dám si super. Starký. Napíšem na Discord. Nejsi na špatným streamu, tak jsi na dobrým streamu, jsi přišel dobře právě. A ještě o to nevíš, přelož tomu to někdo simultánně. My flower is beautiful. Your flower are not beautiful. Vaše květina je nulý. Adela. Když jsem nechal ten si pomoci, který. Já mám babičku v Česku, já, jak jde? Tak proto. Tak to bude někde příhraniční, bude nějaký západ, to bude někde u Altyho. Plzeň, Domažlicko. Ne? No vidíš to, budem si rozumět nakonec. Tak počkej, takže mám za sebou dva, ty a teď potřebuji třetí a první místo, třetí je tady.
musím teda zorientovat, kde jsem tady. Znojmo! Vidím tě dvojmo. To je sice dál, než jsem teda plzeň na to. Znojmo je dobré. Tam známe taky Vizár, na tom už nebyl, co žije ještě ten kluk. Má ještě ten Twitch kanál? Znojmo je dobré, znojmo je dobré, tam se postavil obchvat nedávno, tam je to dobré. Všude jde postavit obchvat, je to dobré. Starky ty jsi. Já mám předenou opět, takže by to mělo být někde tady. Jasná, sorry. Že dojde po križovatka, jdu mladé cyklistky a ukazuju, že smer, že jdu odbočovat. Jde do neváha, zdvihne pravicu. Nie. Aha. To musí být takhle někud teda. A on točený po palici. Bude tady někde, bude tady to místo, saď boty. 390 metrů to bude tady. Tady někde to bude tady, tady, tady takhle 390, tady, tady. Tady, tady, tady někde to musí být sakra práce, nebo tady takhle. Tady tím směrem nazdar. Ne, ne. Napravo a... Ano, tím směrem, rovno. Vidím, ne? Tam uprostřed té čistinky. Červaj se z Prahy, ten nepotřebuje ovládat zeměpis. Středovou vesmíru a tím to projekt končí. Kam by jezdil z Prahy? Tak s Červézem si můžeme dát spícha. Pojím do Prahy na legendy. To si domluvte. Mě do toho letajíte. Já ho mám dost na streamech. Však už ne? No. Pane, já včera se pozvu s dovolením k Martinovi. Si Martin dovolí, teda si přijel. Ho pozvu k Martinovi na velkou jarní party nebo podzimní, nebo jakou máme. Doporučuji si jít hodně peněz, pokrové karty ty zajistím. Plavky do bazénu? No tak takový. Může být, no. Žele, možná tě zase otrovať, že by si přišel sem do tej reakci... Nie, do ovaro. Do ovarového kolena. Přestal otrovovat. Jsi ještě neskončil. No tak jako stále tu nás jsou žíznivé vozy. Žíznivé vozy, ohnivá sedla. Byla dobrá komedie, taky jsem se ani ráno vzpomněl, jak jsme teď mluvili. Byla taková parodie s těma indiánama. Taky viděl vždy si dávno, to bylo jako, to jsou hodně ostrý komedie. Já nevím, na čeho si mám sednout. Tady například do toho Meka. Už tu jsem. Dobre, dík. OK. Už máme ten kolán. Tak a už som až v kopcoch ovíro auto s naftou. S dovolením zasejsmuju. Zasejsmuju. Co to nešlo jako zkrátit? Radši ne. Držme se cesty. No a... No a ďalší bod je, tam ako máš ten KRS banditu?
Ježi, co ještě nedojel co, no tak ukaž, pojď. Tam jako máš banditu. Je, počkej, nevím, kde jsem nechal banditu. Ako je garáž, tak napravo od garáže. No, už ho vidím, no. No, tak vlastně tam, ako je on, tak čo je nad ním, ten kopec. Zase jsou tam ty také lavičky, také bledo hnedé. Tak tam je to pri těch lavičkách. OK. On už to normálně, já jsem to trošku podol, otěl normálně dole kopcom, cez ten útěsí. Mal jsem štěstí, dostal jsem na kolise. Jde ze 38. Jde ze 38. Vidě další verzia pro Forever Sky. Další velký peč. Skleníky, pestovanie. To je čo mať na vzducholodí skleník. Než ten druhý. Tento je terénější. Ok, jsem se rozgulil. No, on bydlet je blízko z Neumone, já taky bydlet blízko na jihu, ale z Neumone to je v Budějce. Rána dál je ty moravský, to jsou ty český dokonce. No, ne, ne, zdar. Mě dali prostě. No, když není do toho z Neumone, já se dostanu, ano, no, zdravím, že to, ty. Hvězdičko stoupající na YouTube poli. Zdraví tobě. Jste skončili? Můžu jít spát? Když jsem zašel se podívat. Ahoj, ahoj, na D1 zubící se, obličej se smějícíma se oči. Pane Vlaku, nezda. D1 super, fičí to. D1 fičí, Vongiri? A kam? Já se robil jsem, že jazím po D1. No tak, on budeš tady stát, ne?
co to je dobrá božina tady. Ale je to zkrátka. Rahounek nejde. Co pak tady? To je docela... Musím. Protože nemůžu vždycky, abych si to zagrál přečel vždycky ty slova. Kam se taháš tím navijákem? A dost. Já jsem tady vždycky asi, jo, takhle. To, on to říkají všichni, ty bude tak, kde jsou ty sledující, jo. Tady ty fráze, už tady slyším to za těch 5-6 let. To by tady muselo být 100 lidí každý stream, tím pádem. To se bohužel neděje. Ale chápu. Ono já tam taky je, jsem tam párkrát byl, no povídej. On tam je těch 100 lidí, těch 99 jich pozera na jednom zariadení. Tak to je tajný sledovatel. A tak jako je pravda, že já taky hodně chodím na kočumě na streamy, ale nepíšu málo kdy, jako co bych tam psal, že jo. Tak taky občas se někam podívám na chvíli, a taky jsem tam párkrát byl a nenapsal jsem, jo. Nemám co bych jako napsal, nejsem taky ten typ, no. Když prýš, tak nespoileruješ. Ano, no tak kouknu, no tak jako že jo, když vím, že tam třeba se nezdržím, když ten tak proklikám, no tak se tam jako já vím, že sám to nemám rád, no, nebo nemám rád, tak jako taky radši preferuji, když někdo přijde, tak radši ahoj, a pak odejde, než když nenapíše nic. Sám to taky občas tak udělám. Pravda, díš. No tak třeba to změním. Je ještě srna. Jestli ten Němec není převlečená jeli a nedělá si stará dasa. Tady je to ovička tady. Zvládnu tu věc? Měl bych, ne? Mám všechno, mám auto, mám... Starký, pan Pacho. Dobrý den, pane Pacho. A proč Pacho ze sebe udělal najednou Starkýho? Pacho byl lepší. No, on zvyšuje sledovanost s tím, že pozorá se z dva profily. A kde je ten Pacho? Tak má jenom Starkýho, tak jako by to zvýšil, tak maximálně. No, moje nervy. Když je dobrý stream, tak uznáš, že si to zaslužíš. Tak se přihlásit se do dva profily. Raz jen nakukol, pozerá, že on... Ty už si neměl dlouho dobrý stream teda. Aha, jasný. Už to všechno chápu, jakoby ty brdo, to je geniální. Jako, lidi fakt jsou hodní některý, ale... Nemají to dotažený, jo. Dobrý, to je dobrý argument, a i chápu, ale tak chybí Pacho tím pádem. Jako Starký, dobrý tvojí profil, ale kde je Pacho? Poznám jedna z Ubera, že vlastně, aby mal lepší, jako viděl, že jako ten stream beží, tak má ještě druhý profil. A tým len, jakože pustí si ho na televizor a pozera sam seba, no. Periférně, že... Tak je... každý člověk dobrý, ze začátku kor, tak co? Mám někdy taky tendenci udělat, když někdo není. Co je doma, to se počítá. To ne, takže jako Pacho dobrou myšlenku měl, ale nedotáhlí, to je škoda. Pomoc chtěl, nebo takhle. Neměl to úplně promyšlený. Sakra, kde držíme, co se zase tady děje komu? Pojeď. Vždycky děkujeme tamhle, já nevím, jak mám, Jörg Serensen, to je přespěch nějaký švéd. Ale tak prostě mu děkujeme, řekněte mu, že ho zdravím. Tak se řekne, guten tag, je dobrý den, a jak se zdravíme, tak už ahoj, nashledanou. Hej, halo, ty jsi měl maturitu, kde je z Německa? Čus, nebo haj. Čus. No, haj. Haj Barbie, haj Ken. Tak haj. OK. High five. High five. Já si to tankuju. Ještě když jsem z výšky kolko 21 rokov. A Němčinu jsem mal jen prvé 2 roky. Čiže to bylo 95. 96. rok. Co jsi robil vtedy ty? Kde? 95, 96? No. To si pamatuju přesně, to jsem jako by maloval
první třídě, myslím, něco. A pak to nějak pokračovalo asi. Přišla výtvarka, ne? Vlastivěda. Dějepis. No to až potom, to už ty jsi byl po maturitě. OK, co to máme dělej? Takže zpráva Borovej zátoky je hotová. Vrahounek Nejnej. A hudebka. Tak kramáčkni už něco a rozjeď se nikam. Jasně, hudebku, nesmí se zapomínat na hudebku. To je klasika, zpívánky a já písnička, už to jo. Ruty, šuty, Arizona, Texas. Kar. Aktivuješ prosím tě Pineline Energy Genetic zase. Toxický odpad? High five energy. Toxický odpad. Toxický odpad, genetic, platinum, cože, tady GG. Další věc je krize počasí, no tak to aktivu taky teda. Já nevím, co po mně chtěl ještě jednou, je to toxický odpad, už to vidím. Máš to tam. Děkujem. No já vím, že to sledoval jsem s pane Starký, ale říkám, tak ty jsi si zdvojil profil a chodíš jenom s jedním, no tak to si nezvýšil nic. A nebo v tom špatně rozumím. Ale myslím si, že jsi akorát změnil své jméno, to je všechno. Maximálně, kdyby jsi byl ještě na kanále, kde máš nějaké věrnostní body, tak by si ještě hlupák o to přišel. Tímto krokem neuváženým. Bezpečný kontejner. A kdeže jsou ty bezpečné? A to jsou. Já jsem ohodnotil a okvitoval tu myšlenku, jako by myšlenka byla báječná, kouzelná. Proti tý jsem nic neměl. Ta realizace ti haporuje, mu říkám. Nemusíš ještě sledovanost, když si založíš dva profily, když chodí stejně z jednoho, ne? Přece to nedává smysl. A nebo mi něco uniká. Takže jsem ti potom povedal, že keď uznáš, že je dobrý stream, tak se přihlásí druhým profilem. No a tím jasný, tě podporí viac. No čiže vidíš, Pacho tam není, tak si ho neohúril. Jasně. Já potřebuji jakoby dneska se dostat někam jako... Někam. Krátka. Hej, co jsem se tady takhle šprajs blbě. Tam je ten šutr, no, vidím. Prčic, práce, otrocká. Vždyť ty to nepotřebuješ, máš tu 25 lidí, to spíš kružičko. No jo, to jsou čísla 25 lidí. Když tu bude 200, tak to řeknu taky. Do té doby je to praště kůhoď. Jestli je tady 25 nebo 8, to je... Nejsou tak velké rozdíly v rámci YouTube. Já potřebuji každýho diviáka, když dá kružit. Každého diviaka, každý diviak, dobrý diviak. Pak jsou ty platící diváci, ty jsou úplně nejlepší, to jsou bezvadní diviaci. Ty jsou úplně ty VIP, ty potřebuji taky, těch potřebuji ještě víc než těch normálních. Ale budu vděčný za ty neplatící. A dostat se na miliardová čísla a přeskočit Taryho a začít se tím živit. A Fizzyho ještě. A to nedám asi.
se natáčet takový ptákoviny jako oni. No, se snažím. Chápu, asi to není úplně, úplně ten styl. Já, teď jsem měl ručku nebo neměl, tam, já potřebuji tenhle strom zachytit, doprčit z práce, já mám určitě krátký naviják, no to je úplně jasný, to nedosáhne ani na metr. Ne? Bože. Teď to, když máš 20 fakt miliard aut v garáži, ty, kolik, má, kolik je tam těch aut, máš počítal s tvojí kružítka? Kolik je vozový park čítá v tom Snowrunneru? No tak kolik, 40, 50 kusů, kolik to je? 70. 70, ty kukso, tak jako by o každý auto se fakt starat, na mít to vytuněný, když jsi to třeba pořídil tam někde na Liašce už před dvouma rokama. A pak jsi na něj nakonec vzpomněl. Jako třeba teď tady, já mám toho Stěpa, který, no konečně, ty kokso, to je dar. Či ne, 92 aut mám já. 92 aut je tady, to se mi stále ani nezdá. To počítáš jako komplet DLCčka všechno? Ne, tak počkej, no tak to. Když si dáš na mé profi... To není ani ve Forze, to není v závodních autech, ani to... V Gran Turismo máme tuším 400 aut a my máme... No dobře, no tak to je závodní hra, která je na to jakoby specializovaná. No však daj si profil, F4 Sluch. No. A vpravo máš dokončené misie a vlastné auta. Kolik jich tam máš? No, kolik auta? No auta máš, no a to jsou jako kolik vlastníš, ne? No, kolik jich tam máš? Já nevím, tady číslo není, tady jenom tabulka. Počkej, jakože tam nemáš číslo vlastné auta a tam je počet, ne? Ne, tady mám ukázat profil, zakázky, úkoly, auta, závody a úspěchy. Jsi říkal F4, tak znovu no. F4, no, profil, zakázky, tak no, musím profil ještě máš. No profil. Aha, tak co, to jsem nevěděl, pardon. No co mám, jo, vlastně na auta tady. Vlastně, no 99, ale tak to by to rátal, že máš jeho stejný, je mě no, to rátal, a... že mám dva, no to jsem se nic nedozvěděl. Já jsem chtěl jako kolik je tu těch kusů jako druhů, no, že jo? Okolo 90 aut je tu, lebo já mám vlastně z každého po jednom. Akurát možno zigziky mám dva. Tak mám teoreticky obchod, když se koukneš do obchodu a začneš je počítat, tak tam jsou všechny, ne? No, to hej. To bude, jestli už tam je 90 položek, to není, proto nemůže být, jdu na to. Nemůže tam být podobně. A vlastně 108 aut. No, což to je taková... To je od každého jedno. Ale... No, máš tam ještě modované. To mi to nepočítá, když hraju s váma. Prodej na aut, raz, tři. Modované auto se nepočítá, do tohle. Tak, až jsem zapomněl, kam z toho jedu. Jo, počkej, já mám ten, jsem si aktivoval bezpečný kontejner. A to bylo, jak se to jmenovalo, další věže? Jo. 60. Jo, teď jsem se dostal 70. Konečně posvátně, po hodině na tu cestu. 80. Jo. 90. 92. 92 druhů vozidel je tu. No, zigziky mám dva. Že například ono. Počítej, co máš v obchodě, že? No, budu muset se k tomu dostat, no, ještě někam, protože jde moc. No, já teda jsem jich zratal, teda jsem byl v obchodě a zratal jsem jich. Já počítal do 90, to umíš do tolika? Jakože od jedný? Blbost. Len u kružitka sami. Já si to pak přepočítám. Ale to je hustý, no. Když jich jdu fakt 90, tak to je masakr. Jako. Ja. Starký. Aha. Máš, právě jenom ten skvěl. Ne, tak já vím, že je tu hodně 90 jsem vzal prostě hrozně moc. Normálka. Když 90, kolik tu máš v map, tyjo, 10 fází, kolik bylo to taky víc, už no, to nezná. No, to je 12 fáze. 12 no, právě, no, když to vidělíš. Plus 3 základné. Vrahounek nejví. Máš 15 map. No, to máš stejně furt, na kolik map auto. 4, 5, 6,
7. Co se bude, Tatry máš 4? Hej. Takže jak jsem si dal profil, tak jsem nechytal. No to už se nepřipojí, že bylo tě to. Jak to bylo to mě, tak... Jak to tak znám. Trošku už. Nemůžu vyskočit z té tabulky. Tak jsem nechytal zpátky. No, trvalo by to teda jak... Ubožký. Jak dost jakože, ale... Brahounek, tak pojď, a i ty do toho vidíš, že tu málen osmí. Dáno, už. Sorry. No tak on ten poslední bod je stejně, 1000 metrů, ten je až někde tam dole, nebo kde to bude. Já se z té potnul garáže. Musí být někde až tady dole, podle mě, jak je ten... Kde je ten třetí bod? Máš to tam na té cheat mapě, to musí být tam někde dole mezi těma mostama určitě, jak je vstupní brána do roviny. Třetí bod je... No, úplně na tom vrchole, jako je ten ostrov. Myslíš ten s tím cementem? Jak jsou tam u toho mostu, ten cement? Ako je vstup brány do rovina, dole. No, to jsem říkal, no... Tak nalevo zase máš tu lavičku. Aha, víš, na vrchole toho... Tam je stan a s lavičkou. Ako ten elektrický stožiar, tak ještě pod ním, úplně na kraji mapy. Elektrický stožiar, vidím dva, počkej, tady něco vidím, ale to není lavička, to je stan. No, stan a lavička. A stan a před ním je lavička. Čiže no. tam ako je ten červený stan, tak tam to je. Aha, tušil, že to bude někde tady, no. No to. Celkem Kaťa ukazuje to mapu. A bude, to zase můžu portnout do garáže, aspoň si dotankuju. Už mě nezabije, vemu to zutí zadem po ty betonové, tam za první je dobrá cesta, je to sice delší, ale to je cesta opravdu dobrá. A mě tam pak ještě benzínka, i když ji asi nebudu potřebovat, protože už to bude poslední seismograf, třetí. Ale kudy tam projedu? No tudy musím jednoznačně, přes přístav. Tady to stříhnou tuto vedlejší dvojkou. A kdyby šlo nejbližší z druhé mapy? To nevím, to bych musel... A v rovině je garáž? No a v rovině i v reakční zóně je garáž. A ty potřebuješ v rovině výjsť? No, takže bych nějak hlatal teda. No z roviny to máš úplně luxusně. Z roviny vybehneš do garáže. Prejdeš hneď cez tunel a vyjdeš z toho hneď na tom ostrove. Tam akorát dobídeš ostrov a si hore. Pítr Pacho. To je pravda. Výjimečně musím souhlasit. Ubožkyš. Jdu tam. Jdu tam. Vrátím garáže. Vrahounek nejmej. Jsou se do garáže. Rovina. Starký. Teraz jsem na kopučku. Sabat 30. Zdravím všechny v centru. Čeho sabat je? Sabat. To radši na lajnu, sice stejně jdu podle toho.
Na čerpačku nemůžu. Luboskis. Čau, Saba. Jím si natankovat, co si napít. Tady se to objíždí zprava, ne zleva. Sabat 30. Čusky, Luboši. Slovo jede po tom betonu, takhle. Pohodě. Pohodě, jsou tam kvality. Tak jsem zpět a jedu dál. Teda dál, musím si dojet znovu pro auto, pro ten návěz. Už tam ani tašku nemá, nebo něco jsem tam slyšel. Neuklidil si jak tovku. Neuklidil si, ježiši krste. Hlavně, že jsi udělal na Robloxu facelift, nebo co jsi tam dělal. Že by mohl mít vlastně, takže musím mu to schválit dospělý. Počkej, kam tam zavěst do toho? Kontroloval si kreditku, tady tohle dobu? Mám autentifikaci na mobile, takže mobil mám tu. Asi to představ na tvojí obliči. Ta poněží ti bude většinou v tomhle napřed a chytrý, co? Je, co jsem tam zase trefil, kurňa. Ne. Uf. Aj. Tak ne. Vrahounek nejde. Dochází výpady. Jo. Starky. No vidíš, kruži teraz pozerají Bajapakovi a lepší a sledovatost. To je chlap, díky. Tak. No to je pěkně daleko. Co to bylo? To co se provedl?
Já nevím, normálně jsem se kusok posunul dopredu a normálně jako kdyby něče na to Tatru padlo. Srna. Depresie. Ti propadla nebo to? Já nevím, co se s tím stalo. Zase robíš bordel. A kde jsi? To na tom ostrovčeku. O kopce Ovíra, tam čo vlastně se končí ta misia, dlhé klady pro všechny. A normálně urobil jsem krok s Tatrou a uc. Luboš na to šel taky takticky. Akorát. A, ještě jsem sám nevšim Nixe Lop. Sorry, vítám, čau. Zaujal Luboš, ty. Tam možná nový profil. A hýbe se kusok. Vysmyslí průzkumu stanu, jestli tam spí někdo v tom stanu, no tak asi si říká, co teď tady hučí vedle mě. Projedu přijel se Stěpem ráno udělat sísmický průzkum. 6000, takže to bychom měli, takže další mise completed. Vrátím to do garáže, no kolik je půjde nás, tak nějakou lehčí misičku by se tady nevšlo, protože žádné jsou. Na závěr. Co děláš ty, kdo? Vezuju průmyslový boiler. Já nosím radioaktivní materiál. Radioaktivní materiál, to vidím, to, a ty děláš, jak se jmenuje to, co děláš ty? Podvaru. Podvaru, takže boiler, já jsem... Boiler jsme ho nechat nežadový. Boiler. Oh, střední funkční, to určitě nebudu dělat. Krize počasí, náhradní jeden třikrát, to bych mohl. To zní lehce. Záleží, kam to povezeš. No, jsou dost také misie, že zobrat na jedné mapě a zanést na druhou mapu. Přes ty mapy vezeš jeden materiál. V pohodě musí nějaké žihadlo luxusního typu. Já bych chtěl to jen stíhat, že ten se vyvál někde na mapě. No tak se stíhne. Máš dokonce dva. No dokonce. Kde? No tady, na té mapě, jak teďka jedu. To je borba za toka? Ne. Ne, tady. Ten... Zóna. Reaktivní, ne? No. Já jsem s tím robil tu, odklidil ten zátraz na cestě. No. Tam jsou odbyty. To bude takové akorát na těch půl hodinky. Pokud se něco nestane. Zásadního. A co tam potřebuješ za nic náhradné díly? Náhradné díly jsou jen tu na vonom, v kopci Oviro. Na stanici. Ne, tady, počkej, tady mi to ukazovalo. Tady by měly být taky. Hej. Bodová zátoka mi to ukazovalo, no. Na vícero místech by měly být. Jo, jsou tady ve skladišti nekonečno, mi to ukazuje. Ukazovalo, počkej, já jsem ještě radši podíval, bych tam nezbytečný, ale jsou tu někde. Můžeme zase poprosit, že by si skočil do kopce Ovíra. Jak se do tanku. Srna.
Olsom na RC zraze večer šli všetci do stanu a já do AUTA bola zima, tak som naštartoval a nechal nahriať auto, no nedomyslel som to, že auto je nasmerované na stany a já mám aktivné byt ksenoj. Museli být radí. Můžeš. Děkujem. Vrahounek nejnej. Udělal si jim rentgen. Já jsem také. Ale to kara, ono to je. Může být. Ožratí mysleli si, že jsou to inoplanetníci. Pítr Pacho. No dobré, jdem do Spiša, dobrou noc. Dobrou, Pacho. A, Pacho nebo Starky? Starky Pacho jde spať. Starky. Dobrou noc. Jo, taky přeju dobrou noc. Mám už procent. No, že jo, to co? Kolko? Nevím. Já mám 62. Je to asi kde? 4? 55. Lahounek nejde. No, už to mám 55. A to nezažili ty drony, co mají na břiše vyplný let reflektor. Mělo být stejně, když to hrajeme u tebe. No, jako myslím, on kolik má na tom hardu, jako ty. Jo, takhle. Já jsem to hrál normálně a už to mám. Jo. No, to jsi to hrál dlouho teda, ale asi jen sám. Tak jsem dost misí, tady bych řekl, že je zrovna v té Karolíně. Misí tam rovnako, jen tak, že ty vrál, že se tam misí, že vyzdvihni to na jedné mapě, cez dvě mapy a jednu misi robíš 2-3 hodiny. To právě, jo. To jo, no. Vlastně ty misie, ty klady pro všechny, to už jsem aj mal celkom slušně rozplánované a to jsem si ještě drevo vlazil vo vlečke a robil jsem to 3 streamy. Ne. Ale ne. Ale už je kličko. Už
nevím, on jeho začal pršet, čo? Ten most tu na těch kopce a vyroty neopravě, čo? Jedi. Počkej. Který? Kde? Ten velký most. Ne. Či, hej, vedle brány, no. Ne, ne, ten se neopravuje. Škoda. Ale na téhle tý mapě vzadu... Tam se opravuje. Tam se opravuje, no. Tam máš trosky starého města a nahoře cesta k věži. Tak to se opravuje, ty závaly. Tam ten most nahoře, ten na kopci u ty věže a pak ten zával blízko toho městečka. Ten je dobrý, když je pryč. Žádná kláda, tam je, musím říct, tam je kláda, tam jsou posypané. No, přivěz na kládu. Máš do listu. Ten přivěz na kládu je na tom ostrove. Za tou Tatrou. Ta Tatra, jsi v něj? Jsi se tam přeměšťuju, když se koukl. Co se s ní stalo? Jsi v ňu? Rána. Ještě si tak bych zatáčil, tohle zatáčí nám dobře, když jsi neviděl, jak jsem byl s tím banditou, to fakt nezatáčilo tohle. To brdo, to dělá otočky jak baletka. Zatáčí ještě moc dobře, proti tomu banditovi, co jsem měl. No, ale Tatra jede. Hej, Tatra mě nejde. Dobrý, já jsem naštartoval dobu. Kusok jsem se pohl v tom, zabudil v zeme, vyhodil všetky klády, na polovičku klád z oného. Náves, z prívesu. Tady jsou kluči. No. A to je tvoje nebo neřádová? Neřádová. Tady jsem se... Hlavně jsem vrátil tu tajgu, to je kružičkovo přesně vejí v plech. Byl metr, od toho, co jsem teď spal, byla metr ta tajga. Teď jsem ji vrátil, to tak 20 mil. Moje nervy. Že? No tady ta tajga na týden, no teď jsem se převrátil s tím tenstýrem, jak ho se tady na hladu. Tady byla ta tajga u tí benzínky, co jsem vrátil. To je skvělý, protože měla cisternu. Jak by se mi teď hodilo? Sakra práce, otrocká. Musíka, já jsem ti vedal, že tam je ten nový. Mac Defense, či Derry Defense. Však tady si beru Azova. To je dánut. Tak je slušně. Dobitý. Čau, Leone. Se leží úplně úcusně. Misie za misio, to cípa.
Leon. Chci tě podplatit. Jouba. Odvídený odkaz. Brzdí. A všichni my se středníma kladama jsou diety? Víš, hej. Mně se to teda spletí s mojím postupem. Já musím konečně všechno drevo spláchat. Jmenuji se Škola. Vím, že tady se mají ještě nějaký dlouhý, myslím, dovíst tam nahoru na kopec. Nebo to jsou ty střední, to nevím. To... Na ta cesta běží. Tam ještě krátké. Dvoje krátké. Hej. Cesta běží, tam jdu dvoje krátké a náhradné díly. Náhradní díly. To jsem akorát dneska robil. Albo včera. No to Statro 813, ko som sa tam vytrepal, zaviezol ten náhradný diel, že však zoberiem to skrátko, to nad, ako tieko ten potok. Či si tam nezašprejcoval? Ja som stál v mysle. No ako to bolo, tak ja som myslel, že to vytočím, ale akorát ako padla, tak predkom, zadkom, že ani dopredu, ani dozadu. A že len strom na blízku, že by som sa skrútil. Hej, to bolo včera a dneska som tam iš vybehol z ony s krokodilom. Či nie, stredné kľady tam išli. Jo, lebo som tam išiel s prívesom a z ony, so strednými kladami. Čiže jedni stredné klady a dvakrát náhradné diely. A to už tam je, nebo ešte? No keď dáš tú misiu, tak by ti mal ukázať, že či tam niečo je, alebo... Leon. Škodík, starec, nebojí sa škodík. Tak to doufám, že nebudeš moc škodit. A u tebe je Leon? Nebo Leon? Mm-hmm. Tiež vraj, že je škodík. U nás máme na škodno špeciálne miesto. Ružovú krabicu. A tu obsluhuje Jelly, ta už šla spát. No tak to, já mám kluče od těla. Bez ní kluče těla. Kde jdeš? Co tam vyvádzáš? Otačím se. Více či méně? Já, tak vlastně si tam... Méně více? Méně či více? To jde. Já potřebuji vidět. No a je to již aj Janička, no, to tiež má kľúče od myšačky.
Ale to převraň zase. Leon. Ale... Ne? A je to dlouhý, ale ten tah na bránu. Mimochodem stále mi nepřišlo 5 euro, Jani, jo, kdybys to chtěla vidět. Stále čekám. Marně. Myslel jsem si, že si koupím cigára za to zítra. Budu kouřit asi. Modrý ústřicí klobásy. Ježiš, kouříš řádě tady cigarety, hoří ti tady ubrus. Leon. Eura jsou na nic, ale české koruny jsou boží. Leon, připomíní ti to, keď vytěhneš nohy z Čech. Co si koupíš za hranicemi za českou korunu? Povodilné. Je to tu. Normálně napíše, že nemáš zaplacenou fakturu, jakože jen tak normálně dobrý den, prosím vás, nemám od vás zaplacenou fakturu. Takhle to funguje? Jaj. Je to těhač. Leon. Co odpovíš? Já nejsem z Česka. Jako stičku chceš. Pojď, já to zvládnu, to byla jen taková informační vložka. Leon. Já jsem z kanálu, jsem škodí. Proč jsi přišel z kanálu škodit? S to vždycky prosím, mluvím. Urychleném obrazem. Jasný. Tichu ní, Leonie. Jo. Já se jdu bez... Ne, dobře. Zcela výjimečně, ale to už je dost hodin. Já to budu jít akorát, jinak víc, teda, ale... Já už jako by budu finišovat, teda, za mě. Co se týče minimálně, to je to
zakázky. Když jsem to přepálil vlastně, nevěděl. Prosím, ne, to se musí... Martina, to funguje. Ne, tak jako je to zdvořilostní prosím, no, to je takový to spíš, jakoby to je takový to, no, to, tak to nechci vždycky, aby ti přišel takovýhle e-mail, prosím, o jako jeho urychlené úhrady. Taky už se pár takovýhle přečet, taky tam byly tady ty nesmysly. Ještě ne, tak já mám tu moc něco pokazit, ten škavnatej zážitek. Tak už pravdu je, že to občas funguje, no. On to zní jako taková výhruška, ale jakoby hezky napsaná. Prosím o jí rychle uhrazení. Jinak? Mám číslo na exekutora. No. Tak ono to sice zní hezky, ale přitom se v tom skrývá, tyjo. Au. Aj zadok, že jsem ho ťahal. Leon. Ale nevím, co dělat, nudím se. Srna. Nič kalani rad by som tiž jel spať, no krůžom a namotal na hal. Leone, jak se nudíš, kup si kreleného mývala. Medvídka mývala. No ty brno, toto je zase super. Ty náves. A já nemám ježába. Vrahounek nejnej. Leon, jsou tak 20 kliků, ale ne na myši. Leon. Toto říká i moja mama. Mama ti dobré rají. Matky většinou dobré to myslí s nami. Pravda, pravda. To není žádný novýák. Tady náklad. To je přední náklad. Au. Něco někdo postavil. Dobrá. Tak, takže jaký je plán, jaká je situace? Já mám splněno. Já jsem již začal. Já akorát jdem, vyzdvihl jsem náves pro auto. Takže... Já tady vyzvednu aspoň ten úkol. Ale si k tomu ta Tatra vůbec dojede. Kdy to zjistíme? Srna. Kde seš a kam jedeš? Tak já to. Prostě starého města. World of Tank, kdysi dávno jsme hrával, jsem hrával. Já v plánu si lehnu, no taky asi, no, je co ještě tady malinko podělám, dám si rendering videa. Udělám nějaké retuše na plakátu, nebo na letáku, takhle, sorry, na letáku. No, půjdu taky spát, no. Zítra poslední čtvrtek, poslední náročný dny, se těším, až začne po velikonocích začátek dubna. Ještě ten borec v komentářích chce poslat tu mapu Polipsi. Možná se ani podíváme, no, ale on ji nechce dát veřejně ke stažení, tak já nevím, jestli chci hrát, když to není to, ale... Ale jako, mohli by se ani podívat. Tak,
ještě to taky. A ten fotbal musím otestovat a fakt jako nezávidím si. A chodí do práce musím hodně teď, hodně. Začalo jaro, sezóna a bude to horší a horší. Už tě byl podzim zase, tyjo, listopad. Mokrý zase. Čeká mě perné období v roce. A teď máme fanskou zilonku, to je jasný, teda ne fanskou, ale zilonku. Co ten šrouby teda v sobotu dáme, nedáme? Můžeme dať. Já začal naštujem, že čo nám pribudlo. No, nějaký věty pro maga, nějaký nová oblast. Jo, docela dost. No, Frostpunk 2 jsem viděl, že už je tam nějaká ta... Že už se to blíží. Už se to blíží. Nie toto, já jsem Leon. Chcel... Užítko, chceš slyšet? No. Pusti něče. To vám končím. Hrobar. Dobré. Na ten Frostpunk sa teší. Je, na Frostpunk bude stand. Mám to ukončit, je? Ano. Můžeš. Ano. Já mám to. Já už opuštěm. Let it snow, let it snow, let it snow. To si nechci, že ještě na to je čas. Vydrž ještě, teď to skončil. 18, ne, to je XP, 146 tisíc, dneska jsme zaváhali. Tak jsme ve tři zase. 36,8 kilometra. On 24, ano. Utrpené poškodení 709. Ty s tím jezdíš fakt jak pro... no. Vrahounek nejnej. A kolik si přivez nákladu? Hrobar. 8 nákladů. Jednotka bola fajn, mám ale dvojka budu. Vyzerá. Jo, 13 misí. No, dobré. Já jsem o dost sem přišel, no. Už jsem to musel zhodit. To jo, to nemáš celý, že jo. Tych 146 tisíc by ti pomohlo, čo? K tým pár milionům, čo už máš. No nic, tak díky za hru, za 14 dní teda to dorazíme. Počkej, to je který už stream z této fáze? Stream. No. Asi zobrazí, že máš 50%. 55, teď už to možná 60. On se to nezdá, že oni se dost těch misí natáhne. Že není 100 misí v Michiganu stejných jako 100 misí tu na. Dobrá tedy, takže já to vypnu všechno. Tak díky za hru. Dobrou noc, všem nežádu. No tak jasně. Uvidíme se v pátek. Jo jo. S Dianičko se uvidíme o čtvrtek. To je zítra. Dedukce. To je od 7.00. To je od 7.00. 19.00. Doufám, že do vtedy se mi podarí nějak ten systém rozběhnout. Tak na čem běžíš teď, na kole? Je na starom disku ještě a teraz vlastně mám tam nový terový SSD, na něm nahodím systém. Teraz mám 500. A od nova, všetko. No, dobrá. No. Dal jsem kopírovat Johnny. Application data, či, hej, application data, tak to mal nějaký 130 giga. Tak nevím, čo tam všetko je, no. Dobre, dobre, tak. Have a nice day, či no, night. Čau, čau. Jsi nějak rozděl s tou angličtinou. Yes. Jak je to s tím? Very snow a high Hitler. Škola, to víš, jako škola života.
Dobrý, dobrý. Je za 14 dní v pátek zase z Jelonka spolu, zítra Janíčka Šunkenla, 19.00, díky všem, mějte se fajné teda, čauky, přeudu tam ke Kružičkovi taky dobrou a pravidelnou. Ok, čau čau. Čauky. Dobře, dámy paní, takže jdeme spát. A majte se krásně, píši básně, lajky, komentáře, sdílení a dobrou noc za sladké sny. Ahojte.